Ale to jako náklady firmy, to u nějakých Katarů nemusíme vůbec řešit, že jo, to jim jako je úplně jedno, tam by šlo jenom o tu o o finanční fair play, aby bylo OK, no. Mm -hmm. Takže nemusím problém, já, já jsem spíš pro a dost se mi to líbí. Mm -hmm. Ale potom můžeme jít štýlom, že například v NBA se berie, že ta posledná strela, hej, že se ještě může dopadnout, hej, keď vystrelí, alebo dohrať akciu najdeme tam už nějaké taky kompromisy. Jo, jo, jo do, doká dokážeš tam najít, že prostě v momentě, kdy třeba teoreticky pravidlo offside, že když seš jenom ty a brankář, že mezi tebou a brankářem není žádný hráč, tak tu akci můžeš dohrát. Mm, jako dá se tam něco najít. Potenciálně. Je tam Lisandra Start, Bench, Saliba, Saltyago. Příteli, nemluvte o něčem, čemu nerozumíte. Všiml jsem si, že jste velkým odpůrcem naší nabídky. Rád bych vás ale ujistil, že Katar prevezme Manchester United už brzy. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, je tady další díl Rozkecána a klasický zdraví úderná dvojka, Velká a Práža, ahoj. Ahoj. A Velko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat, první, co máme za témata na Hero. OK, tak na Hero se pozrieme na témy, které se budou týkat teda ponuky na kůpu Manchester United. Máme tam zatím dve ponuky, o kterých vieme. Pozrieme se na takú akože úplne možno random vec, že ako niekto to teraz špeciálne nerieši, ale riešilo sa. A to je vlastne čistý čas vo futbale. OK. Takže nie 2x45, ale napríklad 2x30. Takže pozrieme se na to. Pozrieme se na Guardiola, ktorý chce ísť do Chelsea. Uh, Borussia Dortmund nezaujíma Ronaldo. Také je ich oficiálne vyjadrenie. se sa na tabulku Premier League, a na ten title race Arsenal zvítězil, City se nedarí, takže rozobereme si hlavne tyto dva kluby. A potom uh, chlapci vlastně z Hero Hero Community na Discord nám písali Start, Bench, Sell, takže si urobíme Start, Bench, Sell podle aktuálnej formy. Čiže to je Hero Hero. Ok, ok. A zároveň na Hero, jak už víte, tak streamujeme nějaký zápasy. Tenhle týden, co jste tam bez hraje z zápasy? Liverpool oh. Real zajtra. Asi dnes, pre no. vás. ok. A čtvrtok bysme... United Barsa. Jo, jo, jo. Tak ten čtvrtek budeme budem streamovat určitě United Barsa a potenciálně, když budou lidi, a tím myslím někdo z Liverpoolu nebo někdo z Realu, tak i ten Liverpool Real budeme streamovat. Takže, takže takhle, takže tam streamujeme zápasy s, lidmi lidma tady na Discordu, zároveň podcasty jedeme live, třeba teďka jsme tady live, no a zároveň jsou v předstihu, můžete je poslouchat na Spotify, nebo ne na Spotify, na Google Podcast, Apple Podcast a, a tak. Takže, takže to je jedna věc a velko uh, témata na YouTube. Liga majstrov, Evropská liga, výsledky plus predikcia na toto kolo. Graham Potter mm -hmm. out. Barcelona a ta údajná, alebo nie že údajná, ale ta kauza, s podplácaním rozhodcov, poviem to takto. Eh mm -hmm. Realu Madrid vyjadruje svoj názor na Superligu. Je Manchester United plus Marcus Rashford, ktorý je prostě nejlepším hráčem na světě. Jorge Messi sa vyjadruje o možnom návrate Messiho na Camp Nou. A Conte naznačil návrat do Itálie. Čiže tyto tieto témy. A hneď potom můžeme začať jednou zásadnou vecou pro tento podcast. Aha. Typni si klub, kterému fandí Fabrizio Romano. Manchester City. Ne. Máte 10 sekund na to, uh. abyste napísali do komentára. Klub, kterému podle vás fandí Fabrizio Romano. Je to hlavně pro YouTube tak. sekciu, lebo Discord sekcia to ví a čaká na to, na to velké odhalení. Uh, počkej, počkej, uh, ještě dej mi, nějaký, dej mi nějakou nápovědu, a to chci ještě typnout. Ostaňme v Anglicku. OK, je to Rival United? Ne. Ne, jo. Je to někdo z Top 6? Ne. Je to někdo z Premier League? Ne. Tak to nevím, no. Je to pro mě jednoduché, kdybyste teda zamyslel nad tím, že nie je v Premier League? Je to někdo, kdo je teďka v druhý lize? Yes. Korová je Sunderland v druhý ve třetí? Tak <laughs> a že ti napadlo z Sunderland. Tak počkej, kdo ještě? No keď si otvoríš tabu. Watford? Yes, je to ne. Watford. To <laughs> je Itálie, že jo? Já jsem spojený s Italama, že jo? Yes. Když ten mají to vlastní Udyne, nebo myslím, že to je udiné. Já ja, udiné. Takže vlastně Fabricio Romano je absolvent Watfordské univerzity. <tlávodat> tak to mě poser. Kámo. No. velká <tlávodat> <tlávodat> věc. <tlávodat> tak to je velká věc. A řekl proč, nebo jako... Ono, vyšel článok na Kopačáku, já jsem ho popravdě ještě nečítal, ale no. asi to byl Marťa z Kopačáku, který ho písal. Asi, asi on. Uh -huh. Nevím, ale minimálně ho tam publikoval teda. A je to velký no. článok o Fabriciovi Romanovi, že ako se dostal do toho povědomí, že vlastně on je ten top týr Aha. a tak ďalej a tak ďalej. Čiže já ja jsem to ještě nečítal, ale včera to chlapci riešili, že vraj uh, fandí Watfordu. Tak to mi pošli ten článek. Yes, ten článek je, ten článok je dost zaujímavý, takže uh, určitě bude stát za to, na kopačáku ho nájdete Fabricio Romano a vlastně to behind the scenes a komu fandí. A vraj je tam napísané hmm. Watford, no. Takže <laughs> velmi zaujímavý výber klubu. Ok, hodně zajímavý. No, tak to, no, přečtu si to, přečtu si to. No. Takže. A můžeme teda na tu první tému, a to je vlastně Liga majstrov, můžeme teda prejsť prv výsledky z minulého týždňa. Brugy Benfica 0-2, Dortmund Chelsea 1-0. Pozdravujeme Enza Fernandesa, který trošku na tej ručnej bol a ten AD ho trošku obehol. Yes. AC Milano porazilo Tottenham, to je za mě to největší překvapení. My jsme těch Talianov mm. trošku viac podcenili a můžu být možno... Rádi kluci z Tottenhamu, že prhali iba 1-0, no a PSG Bayern 0-1. Takže my jsme společně okay. vlastně streamovali a sledovali zápas PSG Bayern s odstupem času, jako to vidíš. No je to hrozný zápas. <laughs> bol hrozný, jakože hrozná nuda, jakože i... No, no jako hrozná nuda. Záver zápasu měl, to měl. trošku potom, vykompenzoval. Po, jo, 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 potom jak toho tý doby, co jsem jako Mbappé, tak se začaly trošku dít věci takže já věřím tomu, že ta to odveta bude jako větší zda tím, že Mbappé bude ready. Ano, prostě tím, že Mbappé bude ready, no. Ale, ale kámo furt prostě pro mě je záhada, že Paříž po deseti letech nebo jak dlouho je tam ten majitel, tak furt hraje v defenzivního záležníka prostě Danilo v nejdůležitějším zápase sezóny. To je prostě úlet, že jo. My prostě tam za deset let nedokázali přivízt defenzivního záležníka. To je velká věc. A No a jinak, jinak, jako ten zápas byl nudný, i ze strany, i ze strany Bayernu, to nebylo nic extra. Jeden centr, jeden gol, komán klasicky, že jo. Uh, jsem golovej. Rozhoduje zápasy? Ne, rozhoduje zápasy, klíčový golovej. Uh, takže jako nevím nic k tomu zápasu, máš ty k tomu zápasu jako něco? Uh, já mám k tomu zápasu jednu věc. Mně, že to je priamo k uh, tomu zápasu, ale skoro ta myšlenka k PSG, že vlastně jako jim veríš do odvety, já například vůbec. Kámo, já bych nikdy nebudu odepisovat Bapého. Až tak, ne? Mm. Nemůžeš odepisovat prostě Bapého, jako je to 1-0, to je nic. Když by to bylo 5-0, je to něco jiného, ale je to 1-0. V závěru tam Paříž jako by měla šance. A já bych určitě jako nikdy neodepisoval Bapého. No. To jsme viděli, že on tam přišel, ani nebyl pořádně zdravý a zase tam řádil, takže... Mm. Takže asi, asi tak, kam kdyby nebyl Redim Bape, tak jsou úplně v prdeli. No a... ten, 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 tým je úplně v koncích, jako že tam nikdo nic, kámo. Messi úplně, úplně nula, ještě, ještě ty hráči tam nebrání, prostě když tam vidíš Messi s Neymarem, tak oni prostě chodí. A ne, také se nehraje prostě moderní fotbal, že, ti tam dva týpci to mají úplně v kundě, že prostě tam okolo nich běhají hráči a jim je to úplně jedno. Oni mm -hmm. ani, ale jako Neymar, nefaklušel. já jsem viděl Neymara, když hráli vlastně všetci, tak Neymar byl ten, který jazdil. Jo, když pak přišel uh, Bape tak začal trošku běhat jako Neymar. Ale já ještě v čem vidím a... problém. Uh, ty jsi spomenul Danila. Danilo jako dohodl plně, co týká těch obraných súbojů, poměrně dost, ale samozřejmě není to úplně ten top level a vzhledem na to, že kolko má Paríž mm. penězí, tak víme si tam představí nějakého top prostě world class A, tam a někdo, další věc je no? kvalita na míči, že prostě s no, ním jasné. nemůžeš rozehrát. No, jasné. s ním prostě nemůže. On jako já nikdy ne nekritizoval to, že on by neuměl jako bránit. On směrem dozadu je dobrý, on ti vyhraje ty ale je pomalej, a vůbec neumí kopat míče. Mm. Ale ta vlastně první myšlenka, která mi napadla, je v souvislosti s tím, že či by Paríž nemohla, vlastně, kolko tam je ten uh, majitel, už dos, už poměrně asi 10 rokov, Vždycky to šlo tým štýlom, že kupujem hvězdy, či už tam bol Kavány, Ibrahimovič, teraz tam je ta Světá Trojica. Mm. A že či vlastně, ak teda príde neúspech, čo možno nepríde, ale to také je myšlienka, že ak by prišiel ten neúspech, či no. by nebolo akože vhodnejšie to nehrať na ty hviezdy, samozřejmě mať tých dobrých hráčov, ale mm -hmm. či by nebylo vhodnější tu trojicu rozbiť a s trošku inou cestou, pojem tak, ne cestou, že tak máme tři individuality a uvidíme, ale jíst mm -hmm. tak trošku, tak trošku inak na to, že prostě, viac koncepčně. Mm -hmm. Lebo teď jste taky, že nákupíme velkých hráčů, hlavně teda tomu útoku, je to tak známe, a vlastně, že mm -hmm. uvidíme, že čo. Ale celkovo ten systém, alebo prostě to, tam není žádný systém. Mně je to tým podle mě zatím, že mm -hmm. či by vlastně ten nový športový digital campus nemohl i skoro takovouto cestou, že, já nevím, že nemá kupovat to hráčů, ale... Jenomže že víš, co je problém, že ty tohle prostě můžeš udělat v Premier League. Víš, že jdeš nějakou cestou a počítáš s tím, že třeba 2-3 roky, budeš v top four, ale uh, nebudeš třeba challengeovat v Champions League. Ale co chceš dělat ve Francii? Mm. Víš, jakože... To je právě v prdeli, že podle mě hrozně musí litovat ty majitele uh, Paříže, že koupili právě Paříž. Že zpětně, to byl podle mě hrozně špatný krok. Protože jako oni reálně, i kdyby se dostali do finále, tak hrajou za rok 8 zápasů, který lidi zajímají. Když dostanou dobrou skupinu, tak třeba 12 ale zbytek té soutěže to vůbec nikoho nezajímá. Jakože potom je ta sledovanost zápasů Paříže versus sledovanost jejich zápase v Lize mistrů, tak já bych se nedivil, kdyby to bylo pěti až desetinásobný. Jako. To asi. Víže, jako, Víš, že jako světovo meradle hrozný fail. No, no, právě. A podle mě, když si, to, když si na to podíváš, tak, tak ligový zápasy, já nevím, prostě nechci říct průměrního týmu v Premier League, jo, ale dejme tomu třeba Tottenham, takový jako, že bojují o top 4, ale nejsou úplně, že velkoklub, klub, nebo já je tak aspoň jako neberu, tak podle mě budou mít větší sledovanost jako zápasů ligových než Paříž, což mm. je šílený jako. To se znamená, jako, to aspoň teraz. Ne, no, to, to, není, to není vůbec hledatelný, to je, to je čistě jako jenom uh, moje, jo, můj feeling, no. Takže to není nic, co, co, bych měl potvrzený nebo tak, ale za mě to musí zpětně hrozně litovat, no, protože když si porovnáš prostě projekty Manchester City a, Man a Paříže, tak vlastně projekt Manchester City je brutálně úspěšný a projekt Paříže je brutálně neúspěšný. Ale ani jeden z nich nevyhrál ligu mistrů. Mm. Paříž byla ve finále dvakrát. A... Dvakrát? <laughs> nebo jednou. Rád, se proti Bayernu, no, Tak, tak, je, tak jednou, City taky, ale dobrý, tak byli stejně, stejně krát ve finále, ale jeden projekt je braný brutálně úspěšně a druhý projekt je braný brutálně neúspěšně, že jo? Mm. A to je jako jenom jednou věcí, to je tou ligou, protože vyhrát francouzskou ligu nemá vůbec, vůbec žádnou... No vůbec žádnou váhu, prostě ráno to nikoho nezajímá. A občas se lidi jako uráží, že říkají, jo, vysleduje to jenom Premier League, že, že jiné lidi. Soutěž, tak, no jasně, ale to není o tom, že to jako bychom podceňovali, ale tady máš jako jasný, jasný ten i důkaz toho, uh, co, je, co je jak braný. No. Já ja dodám, projekty pr vásne... tý jsou fakt jako brutálně skoro identický. Sledovanost uh, Parížu, zápas PSG versus Bayern, 47 milionů v Lige mistrů, Zápas Barca versus United, 116 milionů. Hmm, to je jako další věc. No. Mm. To je úletno. Takže tam vidíme, že jednoducho je tam velký nepomer. Uh, v té... ale, ale zase takhle, kámo, kdyby, protože Barca Real United to mají podle mě největší fanouškovský zastoupení jako na světě. Jasné, s tím souhlasím. S tím Takže souhlasím. Zase, no. Ale jakože Paríž, co týká jinak toho města, tak tam to žije fotbalem, vlastně, vlastně z vím, atmosféra je vynikající, fandí na tribunách, to všechno je super, ale prostě to, ta celková mediální pozornost. Ale teraz, teraz tak cvakl, tak preruším myšlienku, že na jednej straně jsem vravel, že vlastně možno istou inou cestou, že nemať tam možno až také superhviezdy. Na druhou mm -hmm. stranu, kdyby tam tie superhvězdy neboli, tak ta Paríž přestala byť atraktívna možno aj v tej, v tej Lige No jesne, Lebo dovolím no si povedať, že veľa fanúšikov pozera na Paríž. Uh, samozřejmě už je vybudovaná nejaká aj československá základňa, zase nechcem povedať, že nie. Ale aktuálně je to hlavně kvôli Bapému, Neymarovi a Messimu. A zajímalo by mě, hmm. že kdyby tam ty traje hráči neboli, nebo dva. Takže vlastně kolko tej komunity Československé, alebo celkovo světové, hmm. by vlastně to že zaujímalo, že koliko lidí je slitožených hmm. s tým klubom a nie s těmi hráčmi. Jo. Lebo pro mě to může být z dost míry, že jsou ty aktuální PSG skôr statožený s těmi hráčmi, jako ako s tým klubem. Je to možný, je to dost možný, no. A asi to taky začínalo tak, jakože že, hráči a, a potom víš, že nějaké úspěchy a tak ale ono postupně s těma hráči ví, že ty hráči odejdou. Odešel Agero, odešel Kompany, odešel Jaturé a David Silva, ale přišli prostě noví hráči. A ty už s tím zůstaneš, protože ta Premier League je tak brutálně, brutálně uh, konkurenční, že ty tam máš hrozně moc týmu, jenomže ono chceš se i s nějakýma fanouškama poštuchovat. Proto jsme říkali i Liamovi, že by pro nás nedávalo jako smysl, kdyby si ty postoupilo do druhé ligy. Protože... Postupilo teda sorry, se stoupilo do druhé ligy, protože vlastně ty se chceš poměřovat s těma nejlepšíma, ty se chceš poměřovat i s těma fanouškovskýma skupinama. A... No, a tak. Mm, tam je to hlavně mě na té francouzské úrovni, že se jde hrát zápas s Marseille a je to prostě vyhrotené, nebo je to vyhrotené, ale jednoducho chýba tam také to, že aj ta Marseille je vlastně nějaký velký světový klub a že vlastně také, že celosvětové. Ale když hraje z Marseille, je. tak ono je to také iba pojím, lokálne. Jo, jo, já věřím tomu, že ve Francii jo, to hodně. Ve Francii to řeší a ve Francii jsou nadšený z těch titulů, podle mě. Nebo nejsi asi nadšený, ale že jako určitě chtějí vyhrávat ty no, tady já tady francouzský. Ale v tom světovém měřítku to prostě reálně nikoho nezajímá. To je stejný jak, jak Bayern. Víš, jakože Bayern prostě. Koho zajímá, že Bayern vyhraje Bundesligu, to je každému úplně jedno. Víš, mm. a jasně fanoušci jako nějaký, co sledou Bundesligu jak se urazí, ale reálně víš, že teďka má Bayern já jsem koukal dneska na tabulku a Bayern Dortmund a Union Berlin mají stejně bodu yes. Ka kam mě ani na, na jednu sekundu nenapadlo, že by Bayern ten titul nevyhrál mm. a to je prostě špatně tohle že mě to ani tak neláká ani v ten moment, kdy ten Union Berlin má stejně bodu a byl by to brutální příběh kdyby ten Union Berlin vyhrál tak ani tak mě to prostě neláká a to je špatný Souhlasím. souhlasím, Súhlasím. Súhlasím. Mimochodom, keď sme pri tom PSG, tak uh, dostaneme sa ešte tej odvete a, a tak ďalej, ale vlastne rieši sa aktuálně, teda, že kam sme protože pretože vieme, že ten kontrakt sa zdalo, že on to podpíše deň v januári, ale vidíme, že ten kontrakt sa nejako akože zatiaľ ještě ten Messi nepodpísal z PSG. Ten byl teda videný teraz v Barcelone a je tam vyjadrenie Jorgeho Messiho, vlastně otca, ktorý povedal, že Nemyslím si, že Leo ještě někdy bude hrát za Barcelonu. Podmienky nie sú vhodné. Nerozprávali jsme se s Laportom a neexistuje žádná ponuka. To je samozřejmě jedna věc, že návrat do Barcelony, teda Jorge Messi zatím vylučuje, ale príde ti, že by ten Messi no teraz samozřejmě z viacerých uhlov mal ostať v tom PSG, protože oni keď teraz vypadnú. no, jakože zase rok jsou out, v 8. finále že on mm -hmm. se vyhrá tu Ligu majstrov ještě pro mě aspoň raz. No. Že, či by to přece ten Messi nemohl zkusit někde jinde. Ako jsou to iba no. dvě sezóny, ale no. Je to také, jakože, ta ideální destinace pro Messiho, aktuálně? To hlavně mě zajímá, jestli to ideální destinace nebo ideální situace pro Paříž, jo? protože já, já, třeba bych Messiho jako v United jako nechtěl. No já ale keby si... Já, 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 když, já když vidím, v jakým hrajem jako systémem, jako United, a jak by to narušilo, kdyby jako pravý křídlo prostě vůbec neběhalo a uh, že víš, že jsme založení prostě na tom, že, mám, že jsme týmoví a tak dále. Tak to ale máme tam doslova iba závodníků v týme. No jasně, a jsou tam hráči, kteří prostě běhají, makají a tak dále. A já bych upřímně jako Messiho třeba do nechtěl. teďka je otázka, kdo vlastně takový, a tím nechci říct, že ty mají ambici vyhrát ligu mistrů, to jako určitě ne, ale, nebo ne, v úplně blízké době, ale nedovedu si moc představit, u koho by si jako, kdo by si řekl vlastně, že jo, tak jeho chcem a jdem to na něm postavit. Protože když vybereš Messi, musíš to okolo něj postavit. Ale jako Guardiola by asi chtěl vždycky. Mm -hmm. Ale bylo by to mega zajímavé, já si nevím. Já si a ty nemusím, vidíme, nevím, si podpíšeš stopé, že? Nějak... Pay, že? Podpíšeš to s nimi? záleží, odkud máš nabídky, jako jestli m... víš, jako že... Tak uvažujeme, no. že z Barcelony teda nemá, čo vlastně povedal Jorge, Jorge Messi, je samozřejmě mm. out, no No a potom tak logicky Bayern tam asi v hře nebude, můžeme se potom bavit iba o těch týmoch, které na něho mají, a to je vlastně City, mm. Chelsea, United mm -hmm. a decid. Mhm. Mm já, jaká mám já, já, já být tým, tak bych nechodil do. Já, takhle, z pozice fanouška bych ho hrozně chtěl vidět v Premier League. Já bych ho chtěl vidět, ať už v City nebo v Chelsea, hrozně moc, protože z pozice fanouška chci si užít jednoho z nejlepších jako hráčů, ale v United bych ho prostě nechtěl, protože já, když vidím, že nám to teďka funguje tím, že, tím, že prostě tam všichni běhají a dřou, tak bych tam nechtěl, nech, nechtěl bych ho prostě. Zvlášť, když jsem viděl, kámo, víš co, byl to zápas s Paříží, teda zápas s Bayernem a víš, že osmi finálí mistrů, já neříkám, že, ne, vlastně, no já říkám, že je to velký, je to prostě obrovský zápas. Je to jako, vlastně, ty, jako těžko dostaneš někoho náročnějšího v téhle mistru. A prostě je to vůbec nezajímalo. Já jsem viděl na, za Argentínu, že běhal, že on na, na tom, uh, na tom mistr si ta fakt běhal, makal a že ho to zajímalo. Kámo, ale hraje se, víš, že zápas, já beru to, že na to sere ve francouzský lize, jo? Že, že tam prostě chodí a vůbec ho to nezajímá. A kámo, prostě mít to takhle na párku a takhle ignorovat naprosto ten zápas, jakože s so Bayernem, jako myslím směrem do zádu, on směrem dopředu, jasně, nebo to je nejlepší zápas, ale když mě míč, míč, tak měl tam nějaký zajímavý. Jako to je doplnění, že vlastně On jako stál vpredu, tak akože, aby jsme nekritizovali iba Messiho, od kterého mm -hmm. samozřejmě očekáváme vždycky viacej, tak vlastně ani ta záloha v zložení Veraty, Pereira, uh, Emery, Mladý, a to tam ještě byl, Soler to byl, alebo Ruiz to byl, ústně nepamatám, no. tak vlastně ta záloha mu ani ty lopty vlastně nedávala. No jasný, kámo, ale... To je tiež důležité povedať, že vlastně ta yeah. vlastně záloha těžně fungovala a neveděly ani ty lopty k tomu Messiho dostat. No. Jo, ale víš, co, To záloha víš, že tam nějaký 16 letý kluk nebo 17 letý. Pak je tam Pereira, který nechce hrát fotbal a potom je tam Ruiz nebo kdo to byl vlevo. A jediný, kdo vlastně je tam nějak fotbalový, tak je jako Veraty. Mm. Takže a jasně, nedoká... ale to, že k němu nedokázali dostat míč, neomlouvá to, že absolutně nebrání. Ale že ho to vůbec nezajímá, já neříkám, že tam... A to, že nebrání, lidi, tak jeden ta hráč dobrý, nebrání. Někdo to, že tak působí fakt, že ho to nezajímá. No. No, ale tam nejde o to, že ono i když nebrání, tak ono si řekneš, že víš, že prostě útočníci obecně jako nejsou, že by tam lítali směrem do zádu, ale aspoň vykrývají prostory. A oni jsou dva metry od misi a on, chodí, on se ani nerozběhne. A mě, mě tohle by extrémně vytáčelo, kdyby hrál v United. Mě by to fakt vytáčelo. To i když byl kritizovaný ten jako Roncek, tak ono, když to bylo jako u něj, tak on to aspoň do toho proti hráči, že víš, párkrát zápas udělal sprint, zajel do někoho, nebo Uh, víš, že měl tam nějaký asprint sprint jako směrem do zádu. Ale kámo, já si myslím, že Messiho, kdyby jako byl v Premier League, tak ho roztrhají média. Pokud, pokud by neměl víš, že úplně nějaký nesmyslný čísla, tak ho média roztrhají za to bránění. Já si nemyslím, že by ho média roztrhali. Myslíš, že ne? N -n -n. No, Iba, já myslí, by to, že to byl brutální prepadák. Jo. Ale prostě keby tak dával gól by... a něco, tak maximálně nějaké také ty pokročilejší weby by řešili, že kolko presuje, jako presuje a podobně, ale yeah. nemyslím si, že by tam byly útoky takých těch uh, komerčních médií a podobně. Mm. Takže nemyslíš, že by se dělo to, co s Ronaldem, jo? Ne. Mm. To je ta Ronaldova daň, podle mě. Ale jak by hrál zle, tak by se to řešilo. Že nebehá, že či jsou yeah. lepší, či jsou horší, ale nevím, mm. že by se to tak řešilo. Já nevím, kam když to teďka řeší u Halanda. když je to u Halanda? 40 to u Halanda a reálně, myslím, že Liam dával na svou Instagram tabulku, že počet pressingů útočiacích hráčů a myslím, že to bylo právě od prvého zápasu Weghorsta. Mm -hmm. A teď nevím, kdo byl první, ale v první pětké byl teda Bruno, právě Weghorst, a asi čtvrtý byl Haaland počte pressingů. Mm -hmm. Hej, či u ale ešte možno to, že nie je zapojený v hre alebo niečo, ale ako reálne tam Borec jazdí ako prasa. Aj ten Haaland, hej. Mm -hmm. Tam sa rieši to že nekombin. Oh, je... no, chápeš, že prostě mm. No jasně. Je typický útočník, kterého 20 rokov ty médiá chceli v Tom City. Teraz tam je, a teraz budu kritizovať, Lebo zrazu tam je, mm. vieš. Mm, mm, mm. A tá budúcnosť no, ale... Messího teda vidíš to tak jasne, že prostě spojená s PSG, že niečo by si ja chcel, ale si... ako to máš spo... mm. tak akože já si myslím, že zůstane asi v Paříži, protože spíš nevidím jako možnost, kam by šel. Reálně. Potom mi vynajíte toho chtít, jako ani nebudou. Uh, otázka je, jestli by tam vůbec chtěl on, že jo? Protože to je druhá věc. Chelsea, jako potenciální ta Chelsea, ale... Nevím, jako te teoreticky podle mě to je Chelsea, nebo... A možná i to City, no, jakože... Že prostě Guardiola by ho chtěl, jako ještě jednou. Mm -hmm. A jako takhle vidět Messiho zase pod Guardiolou by bylo jako hustý, no. Mm -hmm. Jako třeba podle mě, kdyby šel do Chelsea, jak mu vůbec nevěřím. Mm. Vůbec. Ale kdyby šel do City, ty vole, tak to je čistě možná jako nostalgie, že to spojíš s yes. Guardiolou, tak bych si říkal, ty vole, no. Že by to mohlo být jako zajímavý a nebezpečný. Haaland, KDB a Messi. No. Takže že to je obrovský rozdíl, víš, oproti, oproti třeba Paříži, že je taky tři velký jména, ale z toho Haaland s De Bruyne mít jsou jezdci. No jasné, Tou, tak jako to, je, to by je problém úplný magor. Jo. No jasně, Jinak no. Mm -hmm. mám tu ještě při že takovou odrážku, že uh, z média trošku začali jíst uh, to naše zbožné prianě, že Mourinho do PSG, nevím, či se zachytil. Viděl jsem jenom transfer market, no, mm -hmm, se to řešilo. A ak, vlastně, jako vidíš teraz šance PSG v odvetě? s tým, že vlastně je zraněný Neymar na nějaké no. 3-4 týždně teda bude out, čo jsem aspoň dneska čítal predikciu. A ako vidíš budúcnosť Galtiera? Pretože ja som doslova presvedčený, že ono keď vypadne s tým Bayernom, že ho odvolajú. Hmm. Lebo výkony v Ligue 1 nie sú vôbec presvedčivé. Uh, nějak postupně. Co se týče šancí na odvetu, podle mě je to pořád hodně vyrovnaný s tím, že Bayern je lehký favorit ale podle mě není absolutně nic rozhodnutýho a pořád je to jako mega vyrovnaný. Takže... Bape proti útoky, ne, no. no, je právě ten Bape, prostě to je fakt jako magor, takže on ti to dokáže zničit. Uh, co se týče Neymara, podle mě jako Paříž čím dřív se ho zbaví, tím líp. Až každý tak? On každý rok, kámo, každý rok se ti zraní v tu nejdůležitější část. Koho zajímá, že má dobrý čísla někde v League One v lednu? Fíha, ale ty Těk jsi jako so... velký zástan Byl Neymara. Jo, kámo, ale jako byl, ale nemůže ti pět let v řadě zranit v tu nejdůležitější část vždycky. A ty ho prostě na ty důležité důležitý zápasy nikdy nemáš. Ten je naprosto tragický, jako. Takže jako, že víš, že i, i, můj pohár trpělivosti jako někdy prostě přeteče, že jo. Takže já osobně bych se třeba nej, nejmara bych se zbavil a pokusil se, no, takže tak, ale to není úplně na tu otázku. To je jenom spojený s tím, s tím jeho zraněním. A uh, co se týče toho Galtiera, jako, to je právě otázka, jakým stylem jako chtějí jít. Jako první věc, co by tě napadlo, neuspěl vyhazov. Jo? A, a, za mě asi jo, protože oni tam nejdou koncepčně. To je právě obrovský rozdíl, že kdyby to bylo třeba v Premier League, tak si řeknu, OK, dejte mu šanci ještě a podržte ho. Jo? Ale on prostě potřebuje vyhrát ligu mistrů. Oni kdyby vyhrál o 60 bodů League One, tak to nikoho nebude zajímat tam prostě je důležitý, jak se mu bude daři, dařit lize mistru a proto by ten Mourinho jako dával podle mě větší smysl. No. Otázka je, či v P, že má i smysl teda jako koncepčně, alebo či tam skoro nejí takovou tu cestu tej Chelsea, že prostě iba to hledá na ten úspěch. Jo, já, já, si myslím, že Paříž jako nemá smysl chodit koncepčně. Pokud ne, pokud, no vlastně nemá. Podle mě ani, ani jako moc nemá, protože co tam jako chceš dělat jako koncepčně, víš, že ty budeš stejně závislej na tom jednom zápase nebo jednom dvoj zápase mm. a v tenhle moment potřebuješ velký hráče a silný osobnosti, no. A manažer, který tě připraví výslovně na ten zápas. Jo, přesně tak. No a pod, jo, další věc. Potřebuješ prostě manažera, který ti dokáže připravit na ty klíčové zápasy. On to může skřípat ty ligové zápasy a tak, ale prostě na ty klíčové zápasy ti dokáže připravit tak, abys vyhrál. Takže Mourinho do péže. Jo, já jsem si to jel už minulý rok, a, ale to si to jedu zase. Souhlasím, mm, dává to prostě smysl. Já bych řekl, že ty nedostatky Murina jsou nějaká koncepční práce, dlouhodobá práce, uh, ofenzíva často a tak, ale jeho největší zbraně je dej mu velký hráče do ofenzívy a oni už se toho postarají sami. Mm a na ty velký zápasy prostě Mourek dokáže připravit. Nebude to hezký, ale oni nepotřebovali, aby to bylo hezký, oni potřebovali mě vyhrát. Mm, a málo by tam těch válečníků v středě pola, kterých on může. Přesně. Čiže bylo by to zaujímavé, no. Bylo by to zaujímavé. Otázka, že akoby, či by možno zvládl až tu trojicu, že Neymar Mbappé Messi, či by mu... Mm, určitě ne, kámo, určitě ne. Či by nešel do dvojice, asi iba, tých hvězd? Určitě, určitě, jo. Si těž myslím právě. Protože, když se pozujeme na ty nákupy, ale těch hráčů, kterých on tam hrával, tak vždycky to bylo většinou odvojici vpredu, ne? Ještě jedno. Akože vždycky to bylo tak, že aspoň jeden ten krídelník byl prostě závodník? No, jednoznačně, jako. Mm. To, to jako jednoznačně, kámo. I hazard, který byl naprostý král a ničil Premier League, tak musel makat dozadu. Mm. A to byl hazard, jako. To v porovnání, jako by třeba s tím, co předvádí Neymar, tak to hazard byl mnohem lepší, že jo. Mm. Ale z Leoša by si asi, jo, už asi užil. Asi jo, jo, no. velký fan už jinak. Jo, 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 jo. Já si myslím, já si myslím taky, že jo, no. Že jako Leoš Mbappé by bylo zajímavý a mít pod nima čtyři, čtyři závodníky, no. Že Neymar by to schytal. Podle těba, pod Podle může. mě určitě, jo, jo, jo. A za mě to i dává smysl, jakože i z toho pohledu víš, že teďka zase vyskočili na net nějaký fotky z fast foodu jeho. Já vím, že to je prostě, jo, je to fotka, jakože každý si zajde někdy do fast foodu, ale kámo má, jakože ví, že není to takhle. On vypadá, že to nebyla náhodná fotka, tak to řeknu. Mm. No a podle mě nechodí, jako, že tam byl jednou letos a zrovna ho vyfotili, že náhoda. Mm. On podle mě ty životosprávy jako moc nedá a, a i to se furt řeší, že on jako a tak. No. Mm. Brazilčan. Akcí, jak chce, ale, no přesně, je to brazilčan záhne mu už na ten věk, kdy Brazovci jakoby odcházejí. Mm. Takže tak. No. Uh, Brugy Benfica, očekávané výsledky, to jsme trafili uh, a teďko teda podle nás, aspoň co porazilo Spurs a mohlo tam tak ještě i gólů, gólov, čiže Spurs náročná úloha v odvete. Dortmund Chelsea, přitom se můžeme zastavit. Uh, Chelsea pff, mala šance, opět. Opět nedala. Vlastně dostaneme se k tej Chelsea možno Trošku je podrobnější za chvíločku. Takže jen tak z krátkosti řeči, to prekvapilo, že prehrali? To bych nedokázal říct, že překvapilo. Mm. To asi jako ne. Spíš tam podle mě ukázaly nedostatky Enza. Jako při, jako při tom gólu. A já, já si třeba myslím, že Enzo by měl hrát vedle nějakého vyloženě defenzivního hráče. Pokud z něj chceš dostat maximum, tak vedle ní potřebuješ vyložně jako defenzivního hráče. Protože on směrem do zádu, jako on dokáže vyhrát souboj, neříkám, že ne, ale není extra dobrý, dobrý, jako směrem do zádu. Enzo. Takže... Takže to on takhle směrem dopředu je brutální, má neuvěřitelný oko na přehrávku. To je jako masakr i ty, i ty přechodové přehrávky, tak je fakt skvělej, ale směrem do ale zádu... Je to je šestka jako, čistíč si, prostě, no. No není, no, to jako není ani náhodou a myslím si, že tohle Čozí bude určitě muset řešit. No. Mm -hmm. Takže, ale jestli mě to překvapilo, ani ne, tak Chelsea prohrává s každým, takže jako, to není moc překvapení. Tak to, jako to tak je, kámo, jako víš, že no prohráli teďka s posledním Southamptonem. Mm. se k tomu. to samozřejmě Smula, ale no, okay, ok. Dostaneme se k tomu ještě, a vlastně k těch ofenzív a k tým dalším věcem. Uh, to by se mali teda uzavřít tu Ligu majstrov. Můžeme teda natypovat další uh, kolo, které se hrá vlastně dnes zajtra. Frankfurt-Neapol. Neapol. Neapol. Liverpool, Real, to jsem zvedavý. Dám X. -ku. OK. Já ja idem do Realu. Inter, Porto. Uh, Inter doma. Taky X. -ka. Já dám jednotku. A Lipsko City. Dvojka. Dvojka. Hmm. A celko tak možno favoritou postupujících, nepostupujících? A ty zápasy byly? Ještě jednou, prosím. Frankfurt, Neapol? Neapol. Liverpool, Real? Teda si povedal, že XK první zápas a to je pro favorit? Jo, jako favorit je Real, ale budu to přát víc... No, asi jsem taky reálu. <laughs> Dobré. Ale jako tak trošku, trošku bych si jako řekl, že, že ten Liverpool jako by chtěl, aby šli dál, by to jako anglický tým, ale zase kdyby to náhodou vyhráli, tak to by bylo se řečí. Takže no, jasné. Ješi, reči, končí. Inter Porto? Uh, Inter. No, taky. A Lipsko City, tam jsme asi oba City, ne? Jinak, co týká uh, Evropské ligy, tak tam Juventus remizoval s uh, Zkušeně, jak se hovorí. Zápas Barcelona-Manchester United, to nás vlastně čeká už vo čtvrtok a je dvěta. Co toho vlastně, nebo nějakých postrehov k tomu zápasu, tak Araujo nastúpil na pravé obraně. co bylo dost zaujímavé, keďže nakonec mu aj tak priamo nečelil vlastně Rashford, a keď byli tam blízko, ale nebyl to zase jeho příjmený nějaký super a konkurent. Viděli jsme, že Rashford dal vlastně dva góly po pravej straně, jeden vlastný, ale oba akci byly po pravej straně. Nastúpil teda Marko Zalonzo, no i na United nastúpili s tou našou takou falošnou 4-4-2 poviem, alebo očíslovať to môžete ako chcete, ale jednoducho Weghorst bol desiatka lomka a stiahnutý útočník a Rashford bol ľavý útočník. Áno, takže nastupili v tejto takejto formácii, vlastne rovnako hrali aj cez víkend, kedy opäť vlastne nastúpil Bruno na pravej zálohe alebo pravom krídle, naľavo bol Garnáč a útok bol Rashford a Weghorst, Zvítězilo se teda 3-0, okrem prvého polčasu v tom druhom vlastně totálna jazda United. Barcelona porazila Cádiz, Ferran celkom válil, tak abychom se vrátili k tomu zápasu. Ako to hodnotíš? Protože zápas to bol asi naj, z spomedzi všetkých evropských súťaží. Jednak se samozřejmě mm -hmm. atraktivitou a jednak aj, tým predvedenou, aj tou predvedenou hrou asi, Ne. Mě to hrozně bavilo, ty ta Barca United. Jo, jo, hele, hele, byl to skvělý zápas, byl to fakt super zápas. Uh, za mě asi je zasloužený výsledek. Ah. I vzhledem na ten průběh toho zápasu. Mě by toho závěru. Tak já bych byl zklamaný. by uh, byl sklamaný. To v tom závěr nás Barca jakože riadně přiškrtila, ale do vtedy, hmm. podle mě, jsme boli lepší. Jako to jo, ale, ale závěr byl součást toho zápasu. Ne jako to jasné. <laughs> že jako, takže já, já nevím, zavěr, jako takhle. Bylo to takový hořko sladký, že jsem si říkal, ty vole, jako mohlo se vyhrát. A, ale na, na, na druhou stranu. Byl jsem spokojený s tím s tím výsledkem 2-2. A zároveň s předvedenou hrou když se podíváme, že Barsa jako drtí La Ligu. drtí vlastně laligu. A má jako velmi dobrou sezónu tak jsem rád, že i v tomhle měřítku jsme s Barsou obstáli a vlastně i bez nějakých hráčů, kteří nám chyběli, což jako my jsme primárně v defenzívě jak Alessandro. Tak... Uh... Ale nemali jsme ani možnosti z lavičky. Jako no. popravdě já bych to byl velmi rád, jsem tam viděl naskoček aspoň toho Anthonyho například, protože vlastně my jsme raz v tom zápase a to byl vlastně Garnáčo který má no, jasný, 15. No, jasně, no. <laughs> no. Víš, takže pro to chýbalo ty ano, hráči, tak to, to bylo, Jo, jo, no jasný, ale tak, protože to byl i třeba Sabicer, jo. No. On byl taky stál kvůli kartám. No. přesně takže... tak, tam, ne, tam nebylo koho. Mektomi nebyl zraněný. Vlastně by jsme měli na lavičke hmm. Elangu, Pelistriho a Kobyho Majna, myslím. Jo. Takže tam si, ani, neměli ani plán B. U nás plán B neexistoval v tom zápase. Mm, mm, mm. Čiže vzhľadom na to, jo, to idem já si... ja akože, plný seba do odvěty, přiznám se. Mm -hmm. Že já ja si myslím, že to prostě prejedeme. Navíc Barcelona bude chýba teda Pedri kvůli zranění a Gavi kvůli kartám. To jsou zásadné absencie. Marcos Alonso nehrál teraz proti Cadizu cez víkend, takže očekávám, že by ho tam mohl opět čupnout do zostavy mm. a že by tam mohl nám pomoct nějakým rýchlostným Proč, hrál, proč hrál vůbec Alonso ten zápas? Ro rotácia, Ro rotácia Tak jako rota... Tak jako já nevím, protože vy vždycky v podcastech chválíte toho Christensena. A teďka na ten velký zápas no, Alonso, hrál velmi dobré. Akože hrál velmi dobře, ale on prostě prerotoval obranu. No, nevím, že je zvláštní hruzné, A vlastně i teraz cez pro... víkend hrál vlastně včera, před včerem pre vás, hmm. byla obrana v zložení ja. Uh, Balde, Garcia uh, Christensen a konde. Yeah. že můžeme očekávat, že opět nastupí Araujo, opět nastupí alba. Opět asi konde mm. a logicky asi Alonso. Mm. Já ja jsem koukal jinak teďka na tu barsu. Mm. To zrovna vyšlo tak, že se nehrála jako premier League, Tak říkám: ťukal uh, jsem si Maražera, k tomu jsem se pustil Barsu. Takže zkusem skautoval Levandovský král, no, to je šílený. Ale. Ale já taky asi souhlasím s tím, že jsem, jsem toho názoru, že... Nebo takhle, vidím United jako favorita hmm. v té odvedě. Nebo na postup, takhle to řeknu, yes. na postup. Vidím nebo věřím si docela. A nezabudajme, že vlastně uh, záloha bude teda dost možno vzložení Busquets pozranění De Jong a Kessi, alebo De Jong Sergi Roberto Jako Busquets už byl teda na lavičke, ale je pozranění. Mm -hmm. Takže ta záloha prostě bez Gaviho Pedriho bude podstatně horší a nebude tam prostě, bude tam hrát zrejme Fati Levando, no, Možná Fatih Lewandowski Rafinha alebo Ferran Levandovský Rafinha. Nevím, akože teraz se ta ta karta trošku obrátila s tými zraneniami v prospech United. Aha. Takže ja do toho tiež veľmi sebavedomo, akože fakt. Jo. Prostě prejedeme ich. Jo, solo Jo, nevím, jestli úplně přejedem, ne, my si kope přejedeme, ale myslím je, si, že přejedeme. jsme jako větší favoriti na postup. Máme nejlepšího hráče na světě. <laughs> máme hráči s nejlepší momentální formou. No se aktuálně nejlepší hráč na světě. Má nejlepší momentální formu. Ano, samozřejmě, ale to rozhoduje, ne? To je důležité. Dobře, že máme hráče, který byl kdysi nejlepší na světě. To bylo horší asi. No už ho nemáme, ale měli jsme ho. Tak koho myslíš? Jo, ale na vola. vole. Na Ronska si člověk ani nespomíná. na je král, ty vole. No, prostě drtí to tam v, té, v tom Alnáster, starém, dal čtyři góly. Uh -huh. No asi. Co si čekáš, že řeknu Runyho, ne? To nebyl ani nejlepší střelec Premier League za celou kariéru, ty vole. <laughs> <laughs> No musíme zmínit, aby to lidé věděli. E, no, jinak Ronaldo dal gól Než a čas. potom chudák Brankář išel zase tam někde pracovat po zápase. Ten je jen který mu tam dal Ronaldo góly. Jsi <laughs> ho viděl, týpka? Pracovat. Ne, vůbec, já vůbec ani ne. Já jsem viděl, že dal čtyři góly, jsem viděl nějak, někde na, na, Instagramu, myslím, že Fabricio to sdílel, že jo. Náš kluk ze zkušený pětky. Ale... já nerad nějakou sudím lidi podle vzhledu, nechci být taky to povrchný, hnusný. Ale prostě, tak si porovnáš, že akým brankářům brankárom dával góly Ronaldo vtedy. A kam to posíláš? Uh, to do Discordu. A vlastně, že komu dal, komu dal gol teraz? A, tak ono tak trošku vtipné, no. Ako vrajím, že nechcem být povrchný, ale... Jako je to dost vtipný a teď se uklidnil, aby se uvědomil, na budoucí kariéru politika furt. Yes, asi tak. <laughs> prostě chceš být totální teda si, ale nechceš být totální špína. Abdul Kudus Adiach sa volá? No, neznám. No a takýmto hráčům tam hrává v té Saudské Arábii, no. Jako, <laughs> nevím, kámo, jakože. jako, že... <laughs> Nechou, proč by tenhle hráč nemohl být, vole, top golman. Ja, ne, ale vyzerá vtipně, vyzerá vtipně. Jako, vypadá vtipně, no, ale <laughs> nevím, no, to je... <laughs> A to on hovorí o kámo, že je v... <laughs> <Nevím, laughs> prostě... Tak jako sa, salak, taky není úplně jako fešák. Jak ale nevím, tak salak je sympatik, ale hlavně prostě nehrál v Saudské Arábii, víš, jako, že... no, nevím, Nevím, podle mě ty vole. Ty vole, tu podle, podle Wikipedie Boris nehrál dva roky fotbal. A šel si jednu zachytat, jo. Prostě chápeš. Prostě, no nevím. No, se fakt, on prostě nevím. Dobrá, dobr, to on tak bo, bokovka. Krony felajny, no. Felajny s vousami. Aktuálně to len ale... Uh, no že nás vlastně nikdo takže asi tak já mám tady hádku se psem mm. takže to bylo vlastně Liga mistrů, evropská liga vlastně evropská liga se hrá už vo 4. od Liga mistrů uvidíme teda do toho prvého kola vlastně v pátek budeš rep uh, evropské ligy takže budeme vědět dalšího supera, či už United alebo Barcelony uvidíme kdo to postupí pojďme teda uh -huh. na toho Grahama Potra uh, který vlastně prehrál s Dortmundom prehrál so Sotonom z posledných 15 zápasov vyhrál dva. <laughs> Celkom prúser. Hodně dobrý. Hodne, dobrý. dobrý. Uh, vieme, že investovalo sa dosť velké množstvo peňazí a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A máme tu takové také vyjadrenie Fabricia Romana a potom je tam právě aj Agbon Lahor a tak ďalej, tak môžeš to české prečítať. Jo, tak sekundu. Je, sekundu. Takže Graham Potter suverénně válí a no, dáva bomby, Dává no. Dáva bomby. Inak podle The Athletic sa píše, dneska na Twitteri byla zpráva, že vraj dostal tři zápasy, aby vlastně ukázal, že se zlepší s těmi které ně jsou velmi dobré. Mm -hmm. A asi aj ty výkony se očekávají, že se zlepšia, ale tak zřejmě Potter ostává i naďalej, manažerom Chelsea, ale hovorí se už o nějakém ultimátě, ultimáte, no. Trojí zápasovou, no. No. Tak jako jsem zvědavý, jako víš, když se to fanoušci dozví, tak budou nadávat o to víc, že jo? <laughs> vlastně banery, poted out. Vyhrávám, kámo, 6-0, ne asi. Vyhrávám 6-0 a hráči odejdu vypískaný, vole. Dobrý no, se nezlepšili, končíš, vole. Uh, jdu na to vyhlášení, jo? Jo. Yep. Fabricio říkal, situace Čehozí je špatná, ale není překvapivá. Pokud během zimního přestupového období přivedete mnoho nových hráčů z různých lig, potřebují čas, aby se přizpůsobili lize, zemi, životu i taktice. Není to tak snadné. V tuto chvíli je situace stále stejná a majitelé klubu i nadále chrání grehema Potra. To říkal Fabrizio Romano. Potom Akbon Lahor. Graham Potter by měl být za rozhovor po porážce proti sousednu okamžitě vyhozen. Jak může říct, že důvod, proč jeho tým prohrál s klubem bez manažera, který se momentálně nachází na posledním místě ligové tabulky, je ten, že provedl změny a nechal hrát hráče jako Kovačič Fofana nebo Madueke. To říkal Akbon Lahor, Potom je tady vyjádření, to nevím koho je, ale nepředpokládá se, že by porážky s Dortmundem a Sousendem změnily víru Chelsea v Grahama potra. Majitele chtějí do dlouho, nebo do Grahama dlouhodobě investovat i přes špatnou formu. Mm -hmm. Potom vyhlášení Potra. Pokud nedostanete výsledky, je to náročný. Tak to prostě je. Někteří lidi si myslí, že já jsem ten problém. Ale já si nemyslím, že mají pravdu, Uh, ale to neznamená, že jejich názor nebere, nebereme v úvahu, hmm. nebo jejich pohled nebereme v úvahu. Uh... Tam se kdyby píše o tom trojzápasovém vlastně nějakomu ultimátě ja, ja. a následně no, tam, tis... je ten, tam je ten záver, kdy vlastně uh, Potter vlastně komentuje to, že fanuška mu vyčítají, že vlastně jako nebojoval na lavičce za ten klub a podobně a on povedal, že vlastně že to je vlastně jakoby jeho, jeho povaha a že vlastně tak to prostě vždycky bylo, no. Že vždycky se tak choval. Že to je on. Vlastně, že to nie je prostě konte, který tam bude skákat, vyskakovat, jačať, ale že on je taký a že lidi ho chcu jiného. Aha. A to se říčí prakticky skoro s každým manažem, který neukazuje jako emoce, no. No, no právě, že ty si když keď Fanchal seděl a povedal, že ty mm -hmm. vole, že čo mám já změní v tom klube, že prostě ty hráči vegaču mají robiť, že to tam zmením Aha. tým, že prostě já budu na nich kričat. No se dělat. Ale taky Fergason, On se postavil, ale to už si věděl, že je zle. Jo, to je pravda. No. Ale buď to schytal rozhodce, ale buď to schytal nějaký hráč. Ale že seděl jo. prostě. No jasně, no, taky seděl, no. Nikdo mu to nevyčítal. <laughs> Ale ono to je také, že když nemáš výsledky a nějak tam no neprejavuješ něco, tak si myslíš, že no, on to má na saláme. Hej, takže to pravda nemusí být, ale jakože chápem to z té strany uh, aj fanoušků Chelsea. No a jako to vidíš jo, ty? Jo, ja, jako já ja, ja to taky chápu, že on fakt působí tak, že mu to je jedno. Mm. Ale což samozřejmě jako není, že jo? No, to, Ančelo to taky takhle působí a pak vyhráli Ligu mistrů. <laughs> Len vyhne jedno obočie a <laughs> už, už to jo, jede, no. A pak tam, pak tam jde tancovat. No, čo dávíš na, tu so formu? 15 zápasů, dvě výhry z posledných 38 střel a ani jeden gól, čo môže zasloužit jako argument na ochranu potra, protože povieme, že tak on za to nemôže, že Sterling trafi hráča pred ním a že Havertz nedá gól, alebo že Felix nedá zo 4 tutovek gól. Tak ty mm -hmm. si stále tým Potter, alebo si tým Potter out? Jako takhle, já bych nejdřív řekl, že fakt má brutální smůlu že to byl už několikátý zápas, kdy Chelsea jako zahodila rakety šancí a podle mě to je hodně, že prostě teď se mu nedaří nic, nebo obecně Chelsea se nedaří jako nic a teď je podle mě ten nejlepší uh, možný datum nebo čas, kdy hrát proti Chelsea, protože je dost velká šance, že se bereš nějaký body. Uh, každopádně jestli jsem pod out nebo in, jako in nemá za co, za mě za to, co momentálně, momentálně předvedl, tak víš, že ty můžeš mít nějakou představu, no to je v pohodě, že nezačneš hned vyhrávat a být brutální, ale musí to mít aspoň nějaký výsledky, nebo aspoň odpovídat jako... Za mě aspoň herní progres by to málo mať. Jo, přesně aspoň nějaký herní progres nebo něco, ale a ty investice jsou tam fakt brutální, jakože extrémně obrovský. Takže. Takhle. Podle mě je možnost, že to otočí. Vy z Arteta. Zároveň, že ale... se němu bude plné tak dlouho čekat, jako v arsenále. Jako je tam nový majitel, ale, ale podle mě ten tlak v bude obrovský. Taky si jako říkám, že. No, říkám si vlastně to stejný. No, takže podle mě za to, co momentálně předved, by měl být vyhozený. To je jako můj, můj jako názor, ale. Ale měk říkám, jako může se samozřejmě stát, že to otočí, protože potom je ten projekt a že mu i dají důvěru třeba. Mm. Jo, že si řeknou, pojďme mu dát předsezonní přípravu aspoň. To se samozřejmě jako může no, dáš stát. Dáš mu předsezonní přípravu, nakupíš mu tam dalších hráčů a v septembrí zjistíš, že ho vlastně musíš vyhodit? To bude zase zlá cesta. No jasně, že jo ale vlastně oboje bude zlá. Nebo víš, jako, že oboje může být zlá cesta, oboje může. může, být dobrá cesta. To už je otázka i, i na nějaký komunikaci přímo s manažerem, víš, že jak to, jak, no, je to, je to prostě. Lebo teraz oči, no. můžeš potřeba vyhodit, můžeš zobrat jiného manažera, jako, nevím, napadně mi z fleku početí, no, příklad. No. Volných je tam samozřejmě viacej. A možno, že on by to posunul hned, jakože ďalej. Je to možný. A, a možno početí, no už leky nebude věc... k dispozici. No jasně, no akorát druhá stránka věci je, co jsme řešili, myslím, že jsme to řešili s Lubem, když jsme nahrávali. Uh, řešili jsme tam, že Chelsea pracuje nějakým stylem. A který manažer tímhle stylem bude chtít pracovat, že to taky nebude úplně zase tak jednoduchý něko uh, někoho takového najít. Mm -hmm. Jasné. Prostě někdo, kdo se bude soustředit čistě jenom na trénování. A nebude v úvozovkách, když řeknu blbě a do přestupu. Samozřejmě, že částečně ty hráče jako koupíš i pro něj, že je součástí toho, ale že trenér není ten, kdo je vybírá, ale že tam mají lidi, kteří vybírají ty hráče a potom mu dají vybrat třeba ze tří. Mm. Tak Až potom kolko mu dá času, času potom? Jako, jako spíš takhle. Pokud toho... Uh... Prostě nebo či si v prestavbe, nebo nesi v jako. Mm -hmm musíš doma porazit Southampton, sorry. Ani a si, že no, by to bylo iba o jednom zápase, ale nie je to o jednom zápase, je to o 15 zápasoch mm. s dvomi výhrami. Mm. A jo, tam hlavně jde o, o to, že Southampton měl jednu dobu snad 65% držení míče. No. To je jako doma, je to fakt šílený, jaká snad zápas koukal, to bylo hrozný. No. Sam, samozřejmě Chelsea druhý polčas byl lepší, Chelsea měl nějaký šance, ale i ty střídání mi přišly divný. Ono o poločas táhl kámo Fofanu, který mi přišel, že byl v tom příště jeden z nejlepších. Mm. Víš, jako a zůstal tam třeba Mount, který byl úplně mimo. Jo, tak to, to... Nevím, no, ty kroky mi přišly jako hodně zvláštní. Hodně zvláštní a... Jeden problém je, kdo, koho vlastně místo něj, jo, protože jasně, ty ho můžeš vyhodit a to je ta jedna část problému. A nemáš druhou část problému a potřebuješ někoho, kdo půjde no jako místo něj, že jo. A já jakože... Volně Početino, vlastně. Enrique, no. Zidane a špekuluje se ještě o Flikovi. No... A teďka, no nevím, no jako... Abo Mourinho comeback v letě. <laughs> ne, Mourinho je píčovina, že jo. Ale to bol může, humor. Zidane, ten se za tři roky, co je nezaměstnaný, nenaučil fůr anglicky, jo. To asi ne. Jako... no, Enrique, ten prý taky neumí anglicky. To nevím, a po... to nevím. A početíno absolutně nezvládl Paříž. Kto zvládl Paříž? A... Já vím. No jako... <laughs> teore, když že zpětně, když tak jako Ancelotti nebo Blank tam už byli mnohem úspěšnější. No, mnohem úspěšnější byli, ale nikdo nemá takovou trojicu, například. No to neměli právě horší hráči, ale i tak. No, to, ale zase, zase můžeme se nějaké týmovosti a, a tak dále. Zase je náročné kaučovat takýchto trojiců. Na jedné straně je to lehké, ale no, okay. si pověš, že OK, tak máš tam troch výborných futbalistů, ale zase jaké jsou to povahy a jaké jsou to jako velký hráči. A naši no. tu taktiku, zvlášť početínovu, nemusí být jednoduché. To asi ne, no ale já nevím, já, ty bys věřil Početínovi? Jako víš, že v tomto dnem mu udělal jako brutální práce. Tak vedl se mu určitě věci, jako například Zidanovi, co týká dlouhodobé práce. No tak Z Zidan jako je prostě to, je, že chceš úspěch, že jo? Mm -hmm. Zidan by se mega hodil do Paříže mimochodem. Ale taky se to... bavíme, že Chelsea chce jít touto cestou, že ten projekt, který máme vlastně vypracovaný, že Chelsea 2030, mladí hráči, kupujeme tam talenty, Kasedej, Henten, teraz píše ten Morgan a další hráči, je tam Andrej Santos a, tak dále, tak ďalej, tak, ďalej. tak akože logicky to zapadá na toho početína. Jseš, máš nějaký mladých hráčov, chceš jo, rozvíjať. teoreticky jako to, ono. Jakože v tomhle byl počet v Tottenhamu výborný. Tomu nikdo zjít no, nemůže. No On udělal Kejna. Dost možná nejlepšího střelce v historii Premier League. Takže ono to je, nevím, že to je Chelsea, Spurs a tak ďalej, ale jakože v tomto smere, že keď chceš toto, že jdeme takouto cestou, tak jako dává smysl početí. No a zase nevrátím, že bude jasně lepší jako Potter. No, no právě. Jakože bych si, že bude lepší jako Potter. To, to si vysadím. No jako tak, jako než tě... současný Potter určitě. To je že jako, aj ty výsledky, výsledky, které by byly pod, pod početím, by byly určitě lepší jako teraz. Otázka, že jako no, to posuně je... do hlubom horizontě. Zase na druhou stranu, když se podíváš na ten Brighton, tak oni na začátku taky byli tragicky, že oni nedávali góly. Víš, a postupně jako... No v Chelsea nemůžeš dva roky Brighton. nedávat góly. No právě, no. Hm. Nevím, jako... Já osobně bych asi teď hned bych ho ještě neodvolával. Dáváme mu ještě tady. nějaký priestor, ano? Asi jo, ale to je jenom z toho důvodu, že nevidím náhradu. Ale zase náhrada nemusí být ani v letě, ani ten Početino nemusí být už v letě, ho, dajme tomu, že pojeme si okej, no. tak dajme tomu, že Početino Enrique budou naše, naše dva jakože vymyslím si. No. A na jeden z nich nemusí být dispozici v letě. A ty si potom povíš, ty vole, tak, teraz jsme vyhodili pozdrav, a vlastně však nemáme náhradu. Mm. Víš, o to jde. No si no. A zase v letě, jako, může být někdo dispozicí lepší. Nevím, že ne, ale akože nemusí. A no, jako jo, ale víš, že přijdou... A je furt únor. A podle mě okolo dubna, května se vyhazují i trenéři, no. Takže to taky může být. I potenciálně může být volný Ancelotti, že jo, třeba. Co když Real vypadne s Liverpoolem a skončí v lize? Pojď do Brazílie, druhej. alebo skončí kariéru. Můj názor. A je to možný samozřejmě, no. No, ale taky může se vrátit do čeho zjíždí, jo? No jako může, no jako nevím že ne, ale vravím, že ani s tými manažermi to nemusí být v letě také růžové, že si bojí, že musí vyberat. Mhm. Mm A potom to je další důvod, proč ho nechat početý, uh, na potera. Mm -hmm. to je 30 milionový kontrakt. <laughs> který no, dostal na 4 čipek ale... rokov. Mm. A to si <laughs> lidi řeknou, že to není jako podstatný, že je to malá částka. No, to není malá oproti částka. Tomu, oproti tomu, co utratili jakože v jiných klubech, teda ne v jiných klubech, ale za jiný hráče ten klub, utratili za teďka za rok nějakých 6 milionů euro nebo něco takového. Ale ono, já zase nevím, jak bys to počítal do účetnictví a tak dále, ale je to prostě dost, to je prostě jako jeden hráč, že jo? No jasné. A nevykupovali ho ještě z toho Brightonu za něco? Jo, vykupovali ho nevíš, za kolik. Ne, to si nepamětám už tu sumu. To bude podle mě něco podobného, jak ten Nagelsmann, tak tak je zaranec. Ty. No, možno méně, možno méně. Pavlí spíše, že 20 mega. Tak to je více jak Nagelsmann, že jo? No, rovnako podle mě, ne? Nebo, no, myslím, tak přibližně, my jsme z 24, tady, no. tak si pamětám, ale jo, to okay, už je dávnější. Okay. No. Jo, jo, jo. No, a dva, takže to je dohromady 50 milionů euro za něj. No. Když jsme vykoupení plus a možná i toho tam vydrží, nebo jako, že víš, ty Chelsea je 50 míčů dát za trenéra je dost. No, to je hodně dost. Prostě vlastně vyhodíš to hráče, no. Že náročné pro mě to je v ty jako, Chelsea. jak by se zachoval ty teďka být Já, jak bych řekl Sakovi, teď si sportovní řízo, tak se rozhodni. A Sako, ale nejsem sportovní raditel. <laughs> ale to tak nemáš, brat, ale ty jsi sportovní raditel. Uh, já ti hned odpovím, já se na aktuální program Chelsea. Zápas zo Spurs... jako <laughs> Spurs porážají pravidelně. Takže když ke, vlastně Chelsea neporazí Spurs s Potterom, tak víme, že je něco zle. Protože Chelsea <laughs> si tam pravidelně natěral na chlebík. Zápas s Lícom a zápas s Dortmundom. A nič moc Do zápasu s Lestrom. No a co je to? je 11.3. Který... No Důvod je... je ten, že prostě ty nové posily tam jsou, dajme tomu, 3 týdny. co zase až taky vela na to, aby možno pochopili systém a tak ďalej. Ale keď vlastně nepríde nějakému výraznému zlepšeniu hernému, nějaký impuls, tak za mě musí jít. Protože jak nezvládne zápas s lícom, který je katastrofální, a jak nezvládne zápas s Lestrom, který se šiel nahoraz, viděli jsme to my uh, doma na otrefor, že jsme ich totálně prejeli, hlavně v druhém polčase. No kámo, tak to je jako pozor, jo, jako první polčas nás úplně nicelé. No, ale v druhém polčase jsem povedal. Jo, v druhém polčase. Totálně prostě jsme ich rozdělili, prostě totálně naš, jo, v první polčase, kdyby jsme prohráli 3-0, tak je koupé. Vkri. Ale máme Decheu, takže jsme neprohráli. No, ale oni ho nemají. No, jasné. A potom ještě dokonce no, 18. 18. třetí mají zápas panila. s Evertonom. To už je taky ten strop, kde jsem to maximálně ochotný potiahnuť. Ale když to nezlepší dovtedy, tak potom přijde série zápasů, že Brighton, United, Brentford, Arsenal, OK, potom dobře Bournemouth, Nottingham, závěr je City, Newcastle, jakože kolko bodov tam získá, keď tyto zápasy nezvládne. On prostě musí začať vyhrávat tyto zápasy. Alebo aspoň hrát dobře, ve... zmenit se toho může veľa, ale veríme mu v zápasoch proti United, Arsenalu, City, Newcastle, keď hen tu chlapci nevedia porazit Southampton. Tak já se koukám, jak jsou na tom, mají teďka 31 bodů. Ako já jsem maximálně jsem do toho zápasu s Evertonem. To je měsíc. Mm. To je 5 zápasů, jako, měsíc práce mm. ještě. Jako čistě teoreticky vezmeme na ní ztrácí 11 bodů z 18. Mm. Takže jako záchranu mají asi jistou. <laughs> Pozitivní. <laughs> <laughs> A nikdy nevíš, že si jako začnou dál prohrávat. <laughs> Ne. No, jakože tam, ta je prostě... I my jsme se bavili, že by potenciálně mohli dát tu top 4, ale to taky moc nevypadá. No, to v absolutně tak nevypadá. To by muselo přijít jakože brutálné zlepšení, ale že fakt brutálné. Ale ale ztrácí jako na čtvrtý místo, ztrácí prostě stejně bodů, jako na ně ztrácí 18. ve No, Co prostě přesně v středě. Co přesně uprostřed, no. Já vravím, maximálně toho no. zápasu s Evertonem, ale tam musí být brutální zlepšení. Mm. Porazit Spurs, porazit Leicester, to, to musíš prostě. Porazit Leeds, to ako... Leic, ktorý je 19. A Leeds hraje ještě hrozní, No, Mě by neprekvapilo, že ak by neporazil ten Leeds, tak ide von. Před zápasem mm. s Dortmundom, Ako ten Leeds může být za mě zlomový. Jako to, pokud by prohrál s Tottenhamem a remizoval s Lícem, tak podle mě půjde. Mm, a dáme šance, že porazí Tottenham, víš? Jako Chelsea jich pravidelně poráží, ale to byla jiná Chelsea. Ne, jesně, no. Ale i teoreticky možná, kdyby oba zápasy remizoval, takže by letěl. No. Protože ten zápas, ten do, ta odvěta s Dortmundem je prostě klíčová, no. Jakože podle mě ho nedává smysl vyhazovat po Dortmundu, jako to už jako Chelsea o nic moc nehrá, že jo, to už je jako radši mu dát ještě třeba dva měsíce čas potom. Jako jak myslíš, že o nic nehraje, nerozumím. Tak jako pokud ho vyhodí po Dortmundu, to znamená, že vypadnou z ligy Mistru, tak už Chelsea o zehraje, hrou jenom v Liza, že jo. A upřímně, jestli skončí 8. nebo 14. už je jedno. No ale tam právě to může zavážit, že právě, že či nevezme už teraz z nového manažera a budeme mať tři měsíce, imunitu, spozná hráčů. Jako jo, ale za mě to spíš dává větší smysl z toho pohledu, že vzít ho teda před tím Dortmundem, toho nového. Mm. Ať má aspoň jako, šanci, víš, nový impuls a tak dále, porazit ten Dortmund. Mm. Takže... Dává teda větší smysl, než ho vyjazovat po Dortmundu, to už je... Nevím, já bych ho buď vyhodil, že buď dojebe zápas si Tottenham Leeds a poletí, anebo když už ho mu dají důvěru na ten Dortmund, tak potom by mu tu důvěru měli dát aspoň ještě měsíc, dva. Mm -hmm. Já... A když tak ho vyhodit prostě jo, v nějakém 30. kole, třicátém a říct OK, jo, tady je trenér, který mu zbývá 6-7 zápasů do konce ligy, zvykni si na hráče od nové sezony, tady budeš ty. Mm -hmm. Já to povím takto, že může to jít samozřejmě jednou, druhou stranou, ale ak by k výraznému zlepšení, aby ty výkony fakt nebyly dobré, vypadlo sa v Lige Majestu a tak ďalej. Za zápas s Evertonom. Tam já si nevím, představit, že by proste prehali s Evertonom a ještě tam ostal. Hmm. Takže, a to je jaký datum Everton? Mesiac, přesně. 18. ráju s Evertonom. 18. 3. Mm -hmm. Hmm. To je zápas s zápas s Leedsom, zápas s Dortmund, s lestrom a Evertonem. A potom přijde právě ten program, že OK, bude tam ještě Aston Villa a Wolves, a potom přijde ten Brighton, United, Brentford, Arsenal a tak ďalej. a... No. Ako... Když nevyhrá tyto zápasy, tak nevyhrá ani tamte. Nice, you no know. jasně no. Takže tak bych to nějakou uzavřel. Javier Tebas uh, povedal, že vlastně uh, Barcelone zrejme nič nebude hroziť za tu kauzu, ktorá sa týkala toho údajného podplácania uh, borca s názvom Jose Maria Enriquez, čo bol vlastne nějaký, uh, nejaký, aby som to našel, aby som to povedal veľmi presne, alebo ten uh, je to dosť dlhé. Vyvalo som tu nakopíroval dosť veľa vecí. nejaký viceprezident. Viceprezident technickej komisie rozhodcov bol pan Tebas, no a vlastne jemu na účte pristalo v nejakých 32, 33 faktúrach nějaký milion celá 2 000, alebo 3 eur, čo je jako dosť pekná suma. No a tam se vlastne objavili vlastne špekulácie a možné veci, že by vlastne mohli zo nějaké podplácanie, že by sa mohli nejako ovplyvňovať tí rozhodcovia a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. No a Tebas vlastne povedal, že je zjavné, že vyplácanie takových služeb je, je zlé, ale nebude vlastne možné Barcelone udělit žiadny disciplinárny trest, pretože vlastne je tam tá promlčecí lhúta roky, Čiže vlastne maximálne, čo by Barceloně stále mohlo hrozit, je vlastne civilný súd, kedy by vlastne boli obvinení, alebo ten rozhodca by bol vlastne obvinený z nejakého uplácania, korupcie alebo z niečoho. Ale čo sa týka nějakého trestu, že Barcelona podplácala komisiu alebo rozhodcov alebo niečo, tak tam vraj už jim nič nehrozí. To jsou slova, to sú slova Tébasa. Uh, se, sa, ja som tu kauzu nejako špeciálne ďalej eee, neštudoval, ale o čo tam ide, že vlastně bol tam nějaký externý konzultant, to byl právě tento, tento, pán, kterého meno som už povedal a vlastně on získával správy o hráčoch z nejakých z nižších súťaží, nejaké poradenstvo rozhodcov, zisťovalo sa, že či tí rozhodcovia sú nejakí nezávislí a tak ďalej a tak ďalej, tak skratke zabalené. Len tak na teba, že ako to pôsobí? Působí to dost divně. <laughs> Je to velmi zvláštní, za mě ty pravidla jsou... Hele, já asi takhle, já o ty kauze jako nic nevím, uh, takže... Jinak je, nevím. že vlastně ten pán vlastně nikdy nebyl členom rozhodcovského výboru, který jmenovali rozhodcov do zápasu. Jo. Ani nehodnotili aj, uh, ani povýšení a zostupy a tak dále. Ale jako byl členom tej komisie, hej, a vlastně dostával ty peníze, no. No, uh, nevím, jako přijde mi to hodně zvláštní, ale jako nej, nej... s čím mám největší problém tak je, že promlčecí mlčecí lhůta je tři roky. A mm -hmm. já mám, jako můj největší problém je, že se to nebude vyšetřovat. Já vlastně jako nevím o té kauze, že víš, že o té city jsme aspoň něco věděli, a, nebo já si myslím, že relativně i dost, ale tady je to takový, že jako nevím, řeší se podplácení rozočích. za mě bylo nejlepší to prostě prošetřit a zjistit, jestli to tak bylo, nebylo, případně jak to bylo, co se dělo a tak dále, ale za mě jako není určitě OK mít promlčecí lhůtu tři roky. A říct, hm, tak je to promlčení, jak to nebudem řešit. Mm, oni mu dávali vlastně peníze za poradenské služby. Hej. co jim radil? No právě o těch, o, o, o těch něco, že ti vlastně jsou nezávislí a tak dále. Také nějaká oficiální zpráva. Možná z někdo doplní na disku. který A počkej, to byl člověk, který ho si najala Barcelona, nebo si ho. Ano. Jeho si najala Barcelona, ale on byl vlastně v tom Aha. čase tým, zase musím hľadať tým technickým viceprezidentom alebo ako, ale nepodělal sa priamo na výbere těch rozhodcov, nepovyšoval ich a tak ďalej. A co byla jeho jako náplň práce? To nevím. Ja to neviem. Pro Bar... no, aha, nevíš, okay. Je prostě pozícia viceprezident výboru rozhodčích. 100% tam musíš jako na ty rozhodčí mít nějaké nějaký Tak jako něco tam asi zravně bylo. No. Jako pracu musíš mít, nemáš no. pozici viceprezidenta a nerobíš nič, no. No jasně, právě no. Takže nevím, nám, já mám největší problém s tím, že to jako nepro, nebude prošetřovat, nebude vůbec jako neprošetřovat. Možná na civilnom súde, ale třeba hmm. nemůže nic údajně. Jo. Nevím, já, kdyby tohle mělo znamenat jenom to, že se změní to pravidlo, tak by to pro za mě bylo dostačující. Mm -hmm za mňa, či to je pravda, ale. alebo zrejme to asi z toho nič nebude a možno to ani pravda nie, lebo je tam strašně veľa tých vecí, ktoré hovoria v prospech Barcelony, čo jsem tak si načítal, vyjadrenia a podobne. Za mňa len, a to teraz nemyslím, že útočne na Barcelonu, ale je zaujímavé, že koľko špiny je v tom futbale. Alebo hmm. podvodov. Či už to teraz tá, to pochybenie zo City, hej, neviem, ako to dopadne, ale prostě už niečo vyšlo. Hmm. Juventus, Uh, Možná se ještě budou i ty iné týmy řešit. teraz toto, toto vyšlo. Je to také celé, by som řekl, že nevrhá to dobrý tě na ten fotbal. No. Mm -hmm. To ne, to určitě ne. Ale je to prostě biznis, ve kterém je hrozně moc peněz. Mm, a bude ještě víc. Bude ještě víc. Takže jako tyhle věci se, se dějí a i budou dít. No. Hvězda Realu Madrid vyjadruje svůj názor na Evropskou superligu. Tony Cross. Myslím si, že tuto superligu uvidíme. Velmi se těším. Tiež som si celkom istý, že veľa klubov, které ustúpili, bude k tomu oveľa otvorenejších, pretože som si istý, že to má aj velké výhody. Real Madrid chce vyriešiť predlženie zmluvy a tak ďalej s Asenciom, Cebajosom, Kroosom a tak ďalej. Tu teraz zmluvy nemusíme riešiť. Príde ti to jako náhoda? Alebo prostě ovplyvněný Real Madrid a Florentinom Pérezom, že tony Kroos sa celkom teší na Superligu? Jo, tak jako... Ta... Či dostal prostě dostal no, no, noty. Ne, nemyslím si, že, že, by, že by dostal uh, noty, podle mě. Já si myslím, že to je normálně upřímný, jako jeho vyjádření. Samozřejmě to vychází z toho, že je hráč jako Real Madrid, Real Madrid. takže z toho může dovolit tohle říct. Hráč z Premier League si tohle nemůže dovolit říct, mm. buďme jako k sobě upřímní. On si to může dovolit říct a já si reálně myslím, že se mu to prostě ten nápad líbí, protože mě se líbí taky. A je v pozici, že si to může dovolit říct, tak to řek. řek. Mm. Určitě si nemyslím, že by to bylo tak, že by za něj došel PS, ale buď to řekneš, nebo ti nepodepíšem smlouvu. <laughs> no. <laughs> to je jako, no, tak na ně se ne, nebo ne, někdo ne, ne. určitě by vypichl právě to, že je to Tony a že je to vlastně hráč Realu. Mm -hmm. no, jo, to a to je důvod, že si to může dovolit říct. Mm -hmm. Takže za mě, za mě, jako tak, ne, no nedělal bych z toho žádnou velkou Aktuální Superliga. A, a jsem rád, jsem rád, že se k tomu vyjádřil takhle nějaký fotbalista. No právě. No právě. Byl bych rád, kdyby se jich postupně vyjádřilo víc a víc. No. A už ke nebudu aspoň uh, za tu Superligu, tak aspoň, aby byli možná trošku kritickejší v oči té UEFA. Jo, jo, jo. Alebo dá si vymýšlet další zápasy. Majstrov světa klubů nás čekají. To si mě, nevím, či mi to riešili. my asi, uh, asi ano. 32 týmů okay. tam má být. 32 týmů, každé 4 roky. No. Čo vám k tomu poviem, no. <laughs> je to prostě v prdeli s tým futbalom celým. Já bych hráč, to, že by to se ani nebavilo. <laughs> hmm, to zase bych neřekl. Jako, Ale jako je to jako... extrémně velá. Jo, to určitě jo, ale určitě bych neřekl, že by mě to nebavilo. Ale, to jako, riešili jsme to, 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 právě na to jako vyjadreně například toho Rafu Varana, alebo si vzpomeňte právě vyjadreně Neymara, který o tom rozprával, že vlastně i na nich taká pozornost a tolko hrají, že vlastně ani nemůže ty rogení oslavovat. Mm -hmm. Hej, takže já si myslím, že ty hráči mají toho jakože že Neurčitě, už. ale podle mě to je i daň za to, že kolik vydělávají peněz. No jasné, no víš, jakože vyděláváš fakt nesmysl, co nikde jinde skoro nevyděláš a daň bohužel za to je i tohle. Ale víš, že žiješ to jak dlouho, třeba 10 let? On, on tam je potom možná problém i ten, že vlastně každý si prešel asi někým odobím, že kdy pracoval vela a doslova trpí zdravě. A když no, jsi ten futbalista je, a trpí tvoje no psychické zdravě, nebo prostě hate, kritika, jako my si robíme srandu, ale jakože myslíme si, alebo myslíte si, že taký Maguire psychicky netrpí? A tím no, nechcem vraviť, že já ja som akože, nie som voči nemu kritický alebo niečo. Ale, mm. ako, a sme asi aj zaslúženie, ale konec on nemôže za to, že on jeho tam ten manažer pustí, alebo že ho tam dával hrať, hej? Mm. Asi to nemôže a prostě také takéto disy, trpí zasi, asi je psychicky, alebo minimálně to má v hlave a nikto ma nepresvedčí, že nie musí to registrovat, ten tlak, tu kritiku a tak dále. Musí. Taj, taj jasný. A do toho potom máš hráče, nevím, nějakého náchylného na zranění. Ty prostě drtíš ty zápasy, potom se zraníš a 6 měsíců prostě chodíš do barlách například, hej? Trpí tvoje zdravě, právě kvůli tomu, že jsi preťažovaný. Tak to by ma těž sralo, hej? Že chápeš, že psychická, psychická zátěž obrovská a potom právě, že trpí tvoje zdravě, lebo tě buď někdo sejme, sundá, nebo si něco natiahneš. No, Ty no, vole, já preklínám, keď má hlava bolí, alebo něčo, keď soplím, tak preklínám, a někdy mi nějaký kretén niečo zlomí, alebo niečo se mi natiahne a vlastně trpí tvoje zdravie, no. No jasně, no jasně. A jo, toto já ja, ja s tím jako naprosto souhlasím, no. A taky jsem pro, aby těch zápasů bylo míň a aby tyhle nesmyslné soutěže jako Liga Národu, která vůbec nikoho nezajímá, nebo tyhle... Uh, tyhle ty mistrovství se tam, nebo natahování zápasů v lize mistrů, že tam budou nějaký, vole, norský a, a, podobný, jsem řekl jako norský, ale prostě jakýkoliv, tyhle ty týmy, které tam budou stávat 5-6-0, to se nikoho zajímat nebude, to je jako, víš, to je jak když teďka je v osmi finále ligy mistrů Brugy, zajímají někoho Brugy ne, takže mu to je úplně jedno, nikdo se na ten zápas Brug nepodívá, kromě fanoušků Brug a jejich soupeře. Fakty. No to je pravda, S... jako, že prostě... A to verím, že kolik ještě fanoušikov. Že bychom taky, že my si pozrěme i jiné týmy. Ale kolik je lidí, kteří sledují i jiné týmy v Ligě majstrov? Hmm, nevím, asi Liga majstrov je podle mě tímhle docela specifická, že možná i jo. Ale... Alebo kolik fanoušiků, nebrou... například vymyslím si Manchester United, si pustí zápas hmm. v Nigelu Barcelony. Příklad. No jako myslíš že ligy, jo? No například. Ale to skoro nikdo, kámo. Já si těž myslím, že je velká fanouška, který fandí iba svému klubu. No jasně. A nebo když už, tak to, bude, tak to budou zápasy ligy mistrů. Mm. Že víš, že takový... Poki někomu velkému. Tady No jasně, nemyslím Brugy Benfica, ale podle mě prostě, kdyby byl zápas United Barca v lize mistrů, tak se na to podívá jako skoro každý fanoušek. Pokud zrovna v ten čas nebude hrát tvůj oblíbený tým, tak se na to podívá každý. Stejně na zápas Liverpool Real se podívá každý. Jako. Mm. Víš, že nemusíš ani jedinou. A to jsou podle mě ty výjimky, kdy se fakt jako na tyhle zápasy podívá každý. A... Ale na zápas, kdyby to byl, hrál Real s Brugama, tak se na to budou dívat fanoušci Realu. No. Hmm. no, to je pravda, no. Hmm. Proto mě se líbí právě ta Superliga, že bude tam víc těch top týmů a budou ty top týmy hrát prostě pravidelně proti sobě. Tak, jak máš každý rok zápasy velký v Premier League, a já se na ně těším každý týden, i když jsou každý rok a v prostě se na něj těším, tak se nejde, tak bych se každý rok těšil i na ty velké zápasy. No právě, lebo... Každý rok hraješ s Barsou, každý rok hraješ s Realem, každý rok hraješ s Bayernem, ale každý rok, každý No právě, lebo lidé si nevědomují jednu věc, že ten fotbal je prostě dynamický, to se mení a prostě vidíme, mm -hmm. že zápas s Barcelonou teraz je jiný jako zápas s Barcelonou další rok. Jo. Ale nebude to jisté, že no ty vole, zase ty jistý, alebo Protože to je vždycky jiné. Tam je někdo zraněný, no. každý v jiné formě. Se to změnilo teďka o týden, teď my jsme hráli s Barcou minulý týden, chybili nám hráči, ty hrají o po týden později, co chybí jim hráči. No právě, že vždycky, vždycky to je budou hrát v jako tým, že jo? Vždycky je každý v jiné formě. Je rozdíl hrát proti Liverpoolu jo. teraz toho roku a rozdíl proti Liverpoolu minulý rok. Maestro. Ako vím, že Liverpool měl roku prohrál s Real v finále, ale prostě ráno do toho zápasu išel Liverpool jako totální, no totálny favorit proti Realu v lige v finále asi ne, ale išel tam jako favorit. favorit. Prostě byli nejlepší na světě. Prešel rok, jo. v údokách nové kolo Superligy, povedzme to, ako keby, no. a úplně jinou situáciu. A teraz si povieš jo. ty vole, čo ten Liverpool, prekvapí ten Real Madrid, ale ani ten Real neje v také formě. A v tom je to prostě no, krásné. A neže vlastně, to, je to, je to neprestane nudiť. Určitě na určitě to, je blbost, že by se to přestalo nudit. To je jako takhle. Prostě to tě nepřestane. Stejně jako se těšíš, víš, kdy, uh, dobrý, když lidi řeknou, jo, tak vy fan koukáte na Premier League, ale je to jenom Premier league. Dobrý, a když jste fanoušek Realu Barsi, tak nudí vás zápasy s Barcelonou. Každý rok je hrajete, každý rok. A ještě velakrát a je to nějak... je to nějaký super pohár a ještě kopat do ještě tam. Přesně, a to oni tam ještě hrajou furt spolu non protože málo kdy vypadnou s někým jiným, že jo, v těch pohárech. Mm takže asi něco na ten zápas těšíš, že to ten zápas, tak který se yes. jako těšíš každý rok, že jo. Takže, takže podle mě je úplně blbost ten argument, že by to lidi začalo nudit, že potřebuješ hrát s nějakým týmem jednou za deset let. Mm. Já se ji nepamatuju, kdyby jsme hráli prostě s nějakýma velkýma jako týmama, víš, jakože já jsem mega těšil, já jsem se mega těšil na ten zápas s Barsou. Tyhle, konečně máme Barsu, že Bars, Barsu jsme hráli na poslední v roce 2009, nebo kdy, to vole. Ne, hráli jsme s nimi raz, uh... Ligu majstrov. Jo? Hm. Mm, si Messiho proti Barceloně. E, Messiho proti... Messiho proti... United v drese Barcelony. No tak to já si taky pamatuju, to... Ale ne 2011 samozřejmě. Aha. OK, jo, je to, je to možné. já teďka se teďka na ten zápas jako nespomínám. Ale i kdyby, tak to bylo za 10 let jeden zápas. Je pod Solskjérrom. Pod Solskjérrom, přesně tak. Jo. Podsoulšerom no, hráli proti 100% a vypadli. Napomatu, jsme. No. no, ale víš, vem si, že prostě je dobrý. Tak to byl jeden zápas za 10 let. Věc? Yes? To Prostě chceš, chceš prostě každý rok hrát i s těma top týmama, že jo? a měřit se s nimi. Hmm. Pojďme na další tému. Už jsme ji trošku ale prebrali v, tej, v tom. Uh, té časti, když jsme vlastně rozebali PSG a eh, PSG, Barcelonu a Manchester United uh, tu ten první zápas a tu odvetu. Jak se pozeme na tabulku, United 49 bodů, 3 body. Uh, na City 5 bodů na Arsenal, náskok 7 bodů na, na Spurs, na Newcastle, který má zápas méně, je to aktuálně 8 bodů. Uh, ako ty hodnotíš vlastně United? Suspeť? A no, záleží, co myslíš že jo zpět hmm, mezi takými top favoritmi. Není se že na titul, ale s kterými prostě treba rátať. A nie, že budou raz hore, raz dole. Že v prostě, aký máš pocit z toho United aktuálného? Jo, jo, podle mě můj pocit je, že jdeme správným směrem. Nemám pocit, že jsme úplně ještě zpátky, ale mám pocit, že jdeme správným směrem. A pokud ten Haga podpoří na přestupovém trhu, tak si myslím, že... Příští rok uh, můžeme promluvit do toho boje. Jako my už jsme teďka jako třetí, ale myslím si, jakož s tím, že s klidným uh, srdcem budu moc říct, že budeme v top 3. Bylo by to velké zklamání potom po tom vodě, který jsme tam nebyli. Jak to myslíš? No, keby jsme teraz v tento moment, nehráli už top 4, tak bychom byli brutálně zklamaný. No, o, o, obrovsky. Ako, stát se to může, Može při zranění Rashforda, Casemira, no dropnutě formy, hocičo, to se stát může, ale no. bolo by to velmi těžké pro mě akceptovat. Jo, jo, ale jo, kámo, úplně v pohodě by stačilo, aby nehrál dvojice Casemiro a Rashford a jsme prostě v pradili, a tuto čtyřku jsem přesvědčený, že nedáme. Až tak? Naprosto no, přesvědčený. Kdo by nás obehol? Kámo, kámo, jako, to je skoro jedno kdo, protože skoro, jako, uh, skoro jako prakticky kdokoliv. Ale každý má Ještě, něco, tak, vím, víš, zase na druhé straně. Že... Já vím, že každý, já ale vím, ale my máme i s nima dvěma, máme nějaký svoje problémy. To je pravda. Ale prakticky u nás nedá nikdo jiný než Rashford góla. Jo, to je první věc. A v momentě, kdy nehraje Casemiro, tak máme zálohu na druhou polovinu ligy. To je podle mě fakt. Fred Sabicer je druhá polovina ligy? No, za mě Fred bez Kasemira je jeden z nejhorších hráčů uh, stře, stře... Ale to, ale to taky, ale to není, že bychom neměli ráno něco podobného. Fred z, vedle Kasemira je reálně dobrý hráč a hraje vedle něj uh, dobře, ale Fred, když se podíváš na zápasy Freda bez Kasemira, tak v, by nehrál podle mě minimálně v 16 týmech premiérních v základu. A musí to být Kasemiro, ale? Prostě ten typologický hráč Kasemiro by to mohl být. aby se je Semiro? No jasně, no potřeboval bys někoho, kdo vedle něj... Ale tak vole, takýhle hráče jsme tam prostě vole neměli 10 let, že jo? Mhm. Mm poslední rojí King hráč, co byl. Mm -hmm. A reálně on hrál vedle jiný typologických hráčů. Když si práve nejde nejde můžeme posuzovat ty zlé výkony Freda? No. Keď vlastně, nechci říct, že on za to nemůže. Ale to prostě nějaký hráč s prednosťami? Mm -hmm. které se nejlépe využiju když je tam ten Casemiro když tam mm -hmm. nie je, že bohu, nemáme jinou možnost a Fred no, musí vlastně no, plnit ale... to v čom on nie je dobrý a může on za to, že to yeah. musí plnit já si súhlasím, ale my se bavíme o tom jak by na tom byli United no, a United no, jas, by na tom jas, byli jasne, tak, já dravím, že nejhraje že hraje sabicar. Jasne, ja, ja, ja rozumiem, já rozumím, já ale že vlastně to je, jako kdyby dáme teraz, já nevím, vymyslím si na pravého beka a pojme, že nevě bránit no. tak to je kurva velký rozdíl v čom to je rozdíl? Tak kámo, furt hraješ střed zálohy. To je, jestli máš o něco defenzivnější úkoly, anebo hraješ na křídle, podle mě obrovský rozdíl. Ale i o to, že chceš od něho něco, v čom mě je dobrý. Že prostě pověš Fedovi, tak pojď tvořit hru. <laughs> Ještě jako... No pojď tvořit hru nebo vyhrávat osobní souboje, on neumí ani jedno, že? Ale ví vyhrávat osobní souboje. Kámo. To, no, nebudeme chodit do těchto diskuzí. Prostě, realita byla taková, že Fred a Sabicer by hráli spolu. Jest. To znamená, že nemáme defenzivního záležníka a tahle dvojice společně, oni dva, je podle mě druhá polovina ligy. Kvalitou. Mm -hmm. Myslím si, že stoprocentně najdeme minimálně 10 týmů, který by měli lepší střední zálohu, než je kombinace hráčů Sabicer Fred. Já, A ti chcel, já jsem si chtěl vypichnout, že možno jako vlastně, kdyby Fred hrál, já nevím, vymyslím si, vo Fulheme vedle toho Palhýňu, Tak to by fungovalo že by, určitě. Že by možno hrál, no, jako tak jsem to nějak myslel, vieš, že někdo to to, jako mě ofenzí i toho Freda, hej, že no, rozumíš. Ne, to, to by jako určitě fungovalo, o tom jsem i přesvědčený, že by to fungovalo. Mm, tak jsem to nějak myslel, no. A, ale musíš ho typologicky zasadit do nějaký tý a my, a my ho tam prostě nemáme, toho jiného yes, hráče. Yes. Kdybychom Ty, za Kasemira ano. měli náhradu, je to něco jiného. Ale v té situaci, v které bychom jsme byli, tak by to bylo buď on s McTominayem, a nebo za mě osobně by dávalo jako větší smysl hrát dvojici McTominay Sabicer. Pokud máme k dispozici trojici uh, Fred, Sabicer, McTominay, tak já osobně bych hrál dvojici uh, Sabicer, McTominay. McTominay by byl tím Kasemirom? Pro... by byl někdo, kdo dokáže vyhrát osobní souboj. Mm -hmm. Jakože tam ve ty prostě potřebuješ podle mě někoho, kdo ti dokáže vyhrát osobní souboj uprostřed hřiště, a Mek to mi taky není dál, ale s tím ten Sabicer, za mě se třeba Sabicer líbí ten první gol teďka, tak on vyhrál ten osobní souboj, kdy, nebo spíš přečetl hru, yes, takhle spíš yes. přečetl hru uh, před golem Rashforda, když Bruno tam dával tou shitly tak to byl vlastně Sabicer, kdo, kdo přečetl tu hru dobře. A on je, samozřejmě se Sabicer fa, fakt jako líbí. a mm, zatím teda, já si dovedu mega představit, že Sabicer by, by v United jako i zůstal. Mně přijde mega komplexní, není to hráč v základní sestavy, ale Využijeme jako ho. hráč na... Jo, určitě, jako do širšího kádru se mi fakt líbí a... Ale stále by jsem prvědol hrát. náhradu místo Eriksena. To určitě, taky, souhlasím, no. Takže... No a tím jenom jsem chtěl říct, že to je jako jedna část a druhá část je, kdo ti bude dávat góly. Mm. Jako reálně kdo. Weghorst jako prostě ať jako maká sebe víc, tak góly prostě nedává. Pravá strana je tam Sancho s Antonem. OK, Sancho teďka dával góla a odehrál i dobrý jako zápas. I zápas předtím vlastně dával góla, ale úplně bych se na něj zatím nespolíhal. Garnáčov je výborný, ale chybí mu ta koncovka nebo obecně finální část. A má ještě i slabé zápasy. Jasně, jasně, že má slabé zápasy. Ale jeden na jednoho je výborný, ale chybí mu ta finální, vlastně to nejdůležitější. Prostě buď přihrát na gol, nebo ho sám dát. A Bruno má asistence, má asistence, takhle. Takže Bruno jakože ti to dokáže vytvořit, ale není tam nikdo, kdo by to zakončil. Mm. Takže za mě bez téhle dvojce jsme mimo, mimo jako top 4. Kámo, nás přehrál i Leeds, ty vole. Teď Leeds je naprosto příšerný, co úplně kryplové A nás přehráli, ty vole. Jakože herně, v nás přehráli. To je podle mě odpověď na to, jak, kde se i nachází náš na střed hřiště bez Kasemira. To, to, jako není nic, že bych tady dělal, že Kasemiro vole je nejlepší hráč historie, ale to byla realita, že proti nám vstoupil Leeds. Podle mě Leeds hraje nejhorší fotbal v celé lize. Oni jsou podle mě nejvíc mimo a nás dokázali oni přehrát. To byla jako naprostá tragédie. Ale zase někdo mi možná pěl, že to byl první zápas pod tím dočasným manažerem, nahajpovaný, boli, víš. A... Když jsem dá najít nějaký argument, že proč nás porazili. No, vždy se dá, jasně. Tak proto Chelsea taky prohrála s, uh, uh, Souzem <laughs> a tak je to faktor, nějaký, věš. Jo, já, já, neříkám, že není, ale v ten moment jakože je to faktor, který by se koby měl řešit. Uh, ale prostě tým ale to, tej kvality jsou, a tak dále by no to jasně. malo vládnout. Já, já souhlasím. A ono nejde ani o ani nejde jenom o výsledek, ono jde i o to předvedenou hru, že nemůžeš z deseti soubojů prohrát 9 uprostřed hřiště. Hmm. Nemůžeš prostě. To není tím, jako že je tam nový manažer, to je tím, že prostě tam typologicky jako na to nemáš hráče. Hmm. Jak se týká ty závislosti na Markusovi Rashfordovi, tak já s tím v ofenzivě absolutně souhlasím. Uh, Rashford v 20, teda by som to povedal správně, dal 23 gólov vo všetkých soutěžích v této sezóně a vlastně 15 z těchto 23 gólov přišlo v posledních 17 zápasoch. Čiže vlastně od konca majstrovství světa odohral Rashford 17 zápasov, dal 15 gólov, je mimochodom totální hukot. No a v této sezóně vlastně v rámci top 5 lig žádný tým nevyhrál viacej zápasů ako Manchester United. Je ich až 27. A keď si to porovnáme samozřejmě s minulou sezónou, tak v minulé sezóně jsme vyhráli iba 20 zápasů. Áno, takže hmm. máme už 27 výher, samozřejmě sú tam výhry z evropské ligy, sú tam výhry z FLK, pokud jsme vo finále a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Ale určitě je to něco. Je pozitivné. No a Marcus Rashford, keď se pozrieme, tak v tomto v kalendárnom roku je úplně najproduktívnejším hráčom. Má tam 14 zápasov, 13 gólov a 4 asistencie, 17 kanadských bodov. Ak sa pozrieme na druhého hráča, ten je Ben Jader, ktorý má 11 kanadských bodov. Samozrejme, v prospech některých hráčů hrá menej odhraných zápasov. například Ben Jader má iba 8, Rashford má 14, ale tak to je zase niečo, vlastne, za Rashford nemôže, keď hrá každý zápas. No prostě hrá preto, lebo je suverénně nejlepší a jednoducho bez něho to nejde. Takže čo k Markusovi Rashfordovi a ako vnímaš ty uh, to, že stále nemá kontrakt a logicky by mohlo hrozit, že tento svoj moment slávy, zákaľ moment slávy, využije na brutální kontrakt v United alebo to využije na možný odchod. Vidíš to mm. ako reálnou možnosť? Mm, nemyslím si, že by odešel z United. To by mě hodně překvapilo, kdyby odešel. Ani do péže? O, už. Myslím si, že kam, myslím si, že ne. Nikol, hodně by mě překvapilo, kdyby šel pryč. Jo. o něm už vyjadroval raz? Že koho by mě zajímal Rashford zdarma? Já vím, ale... ale Rashford by nebyl zdarma. Jemu nekončí smlouva v létě, ale až příští rok. Ano. Uh, takže by... Když vtedy nemal tu ještě obci potvrděnou, hej? To je... No jasně. Uh... Ale co se týče, jako podle mě ta možnost, že by odešel ani není, že já si to teda vůbec jako nepřipouštím Vážně, právě kvůli, ten, ha um, kvůli ten hágovi kámo. On byl ten, kdo ho nastartoval, on také v životě dobrý nebyl. No právě, ale Myslím zase na to může takto že ty vole, tak United se nedarilo, mně se nedarilo, teda se mi darí, ty vole. má možnost no, ale, ale kdyby se, kámo, kdyby se United nedařilo, tak OK ale jako United do, jako obecně jako klub nahoru. Samozřejmě. Přesně, vlastně, dává to smysl. Za, mě fakt ta možnost, že by odešel ani není. OK. To, to no, podle, mě, podle mě ani není. Ale je tam ta možnost, že si vyjedná nějaký úplně nechutný kontrakt, no. No, to je podle mě víc než reálné. No a, a jakože, hele, nechutný, pokud bude hrát tak, jak hraje, ať má nejvíc nechutný kontrakt a já budu ten, co mu bude přát nejvíc ze všech. Jo. Jedný, čeho se bojím, je, že... Je to stále o, iba za pol formy. No, jako brutální ta... formy. Ne brutální formy, jako ničí to jako svině. Já se jenom bojím toho, že my už jsme zažili, že Rashford formu. Zažili jsme to, no? My jsme to zažili a zažili jsme, že Rashford formu třeba půl roku, ale pak rok a půl nehrál. Nebo ne, že nehrál, ale ne, ne, nebyl prostě tak dobrý. Nebyl hodný 350 tisíc. Přesně, já mám k tomu pořád. Uh, pořád k tomu mám. Uh, mám z toho trochu jako obavy. Ale ale, pff. Jako co se rád dělat, samozřejmě, jestli si mám vybrat, jestli odejde nebo mu dá 300 tisíc, tak radši bych mu dal 300 tisíc, protože při té momentální formě prostě to dává smysl, že jo. Hmm. Ale mě, mě, mě Ale lebo pojďte, že jsme dost rozebrali právě Salaha, hmm. že on se v úvodě 400, nakonec to dopadlo na nějakých hmm. 300, alebo 350, a víme, jak dlouho hmm. se to riešilo, a to byl Salah 5 nejlepším pravým krídělníkům, uh, OK, na světě mal tam konkurenci podobně Messiho, ale tak minimálně v Premier League. A celkovo patril mm -hmm. top 3 krídlám vlastně v rámci top 5 league 5 rokov. A se či mu dát 400 tisíc. A my to budeme dávat Rashfordovi po dvou měsícoch nevím 350, vymyslím si. já bych to určitě nedával být jako na mě. Jo, ale... Mají na týdna Víber? Po... Nemá. To je právě to. To je právě, že nemají. Protože víš, že kdyby se tam dařilo dalším třem hráčům v ofenzívé tak je podle mě taky jiná diskuze. Víš, že v Liverpoolu to nebylo jenom o Salahovi, měl jsi tam, man, i Maného, který jasně byl horší, ale ne o tolik. Ale on reálně nemá absolutní konkurenci momentálně v útoku United vůbec. Jinak ale... právě nám poslal uh, Lucky Bello tabulku s platmi a vlastně napísal komentář, že to může být až 300 tisíc, co vzhledem na fakt, že Varane má 340, Casemiro má 300, Sancho 350 a Dechera 375, by aj mohlo být dost reálných, protože Sancho má už teraz 200, uh, Rashford má už teraz 200. Jo, ale, ale jako to kontrakt de půjde určitě dolů. Uh, Je, ale Sancho má stále 350, Varan 340, i do 300. Hmm. Hmm. Ako, tam ještě taky zprávy, že chci to dát na nějakou hranicu 300 tisíc přibližně. Hmm. Ale tak kolko si bude pýtať, Markus? A reálně by to klidně mohlo skončit, no, že by prostě... Protože víš, i kdyby si řekl 300 tak má furt jenom stejně jako Sancho. No právě. Ty pičo, mohl mít Sancho 300 to je hrozný úlet. Tak ale s jakou formou přichází z Dortmundu, hej? Jako, zas... jako jo, ale 300 Je to úlet. No. To je masakr, no. Varan má 340, nič proti Varanovi, ale jednak pre Rashforda hrá vlastně v prospech toho, že je dlouho United. Samozřejmě nevídal tolko, hmm. čo Varan, ale je dlouho United a prostě teraz má jakou formu. Jo, jo, že logicky by si věc jako nes spolek, že není zraněný. No. no. jasně. Varan ještě ty zranění, no. Na druhou stranu je tam Kasemiro, který jako není o nic méně důležitý, já je mám na stejný úrovni. Kasemira z Rashforda. Ale tak pre, příklad. Tonda Marcel má 250 tisíc. No, to je šílený, no, ty vole. Takže tam právě to půjde do těch vysokých ne, čísel. Ale... Ale za mě upřímně je mi to asi jedno. Jakože já prostě mi prostě potřebuji, aby zůstal momentálně. Tam není ani moc jako na výběr, no, takže zůstat prostě musí a bude se řešit částka. Ať jakákoliv, ale pro mě za mě klidně, ať má 400, hlavně ať mu zůstane forma. Mně, mně, nejde reálně o to, kolik ve finále bude mít, mně jde o to, že pokud bude hrát takhle klidně, ať má 500. No ano, když tady to, no, to, no, to rozbere jako fanoušek United, vešky večkej, rozoberáme ty kontrakty z jiných týmů, tak... No jasně, když, když to dá, tak to, to je úplná píčovina, když to budeš čistě jako... Bez řešení těch debalů, mu 8, nedat mu 8 a tak dále, víš? A x by se mu dalších tak rozoberal, či mu to dať, alebo nedať, víš? Mm -hmm. No právě, je, je to prostě hrozně jako složitá situace, já osobně bych mu prostě nedal více jak 300. Mm -hmm. Ale takhle, jestli si mám vybrat nedat mu 300, a nechat ho odejít. Tak kolik je ten strop, udál, který mu Jako strop je 400, úplnej max. 350. No. Ale mňa. za mě to je z toho pohledu, že aby byl prostě nejlíp placený hráč, no. Tak dátajme, že Dechea a Pog dole a bude na úrovni toho Sancha, no. 350. No. Hm. Jakože za, mě... Jako i zase do těch 400 kistových platov, do kterých jsme už išli s tím Decheom, viděli jsme, že to byla hrozná blbost. No je to píčovina, úplná píčovina. Ale já to beru z toho pohledu, že já si nedovedu představit, že by se nám, že by jsme ho teďka jako ztratili. Víš, že je to vlastně jediný hráč, který je schopný dát góla. Já vím, že prostě jsem ho minulý rok kritizoval, to bylo, protože dal tři góly za celý rok, kurva, taky, tak proto jsem ho asi kritizoval, že jo. Ale teď, když dává tolik golu, tak ani nikdo jiný ty góly prostě nedává. Už nemáme Ronalda, to je obrovský rozdíl, jo. Ono, když máš toho Ronska, tak víš, že ti někdo dá góly, ale my už Ronska nemáme a reálně tam prostě nikdo není. Tam jasně, můžeme doufat, že Sancho teďka jako dal nějaký a takže třeba se mu začne dařit, jo, ale Bruno góly prostě nedává, že jo. No, pff. takže jako... Lucky bylo píše, že Mount 3 roky ťahal Chelsea a nechci mu 250 tisíc, že jako by se k tomu postavil. Za mě to je trochu jiná situace skrz to, ja, za mě je to hodně že situace, na Mount je tam Felix a je tam Kunku. Jo, Mount, Mount je prostě momentálně Není klíčový. Nebo prostě. minimálně. No, není klíčový, tak? Není klíčový. To jsou tam alternativy. To je prostě jiná, jo, je to jiná situace. V, to pro United je to úplně jiný svět, no, protože Rashford je jako je naprosto klíčový hráč momentálně. Hm, mm, a vlastně, jaký by možno nebyl, tak stále by hrával. <laughs> prostě, kdo by tam jiný hrával, ty z něho. No, no jasně, oni, kdyby se mu zhoršila forma, tak se tam není nikdo, kdo by jako hrál nějak líp. No. No. Víš, že prostě vím si, že napravuje prostě Antony se Sančem. Jo, Antony je mimo a Sancho z tří let dva, tři čtvrtě neměl formu. Není mm. v dva roky, Sancho? Asi ano. Jo, myslím, Druhý mimo, rok je třetí sezon, třetí myslím už. Vážně už třetí? Já myslím, že jo. Já myslím, že má dva za sebou, já se nejsem jistý. Mně se přichází že právě s tím Ronskom a s tím Varanom. No to přicházel, tak to sorry. Dva jo, roky. Tak máš pravdu. Tak je to druhý rok tohle no, jo co jsem se sekl no. No a každopádně to nemění nic na tom, že jako tu formu prostě od začátku co přišel nemáš jo, že teď jako se mu povedly dva zápasy jakože že No kola. Takže strop je u těba 400 000 pro Forda. Hele, pro mě je to spíš, pro mě, já nemám strop asi, pro mě je to spíš takový prostě udržte ho za každou cenu, protože nemáme na výběr. Tak ale zase nemůžu dát 500 000, víš, jako. Ne, ale tak, tak 400 je jakože takový to, že to je za každou cenu, že to je plot, který si vůbec nezaslouží, ale beru to z toho pohledu, že jako fanoušek chci, aby prostě zůstal, no. I za cenu toho, že bude prostě nesmyslně přeplacený. Ale samozřejmě mám, je prostě zádu ten, ale je to čistě fanouškovský pohled, jo, protože mám vzádu furt to, že... Uh, Michal píše, že, že ty pičo píčou... 400 tisíc, že to je totální prejeb. No je, ale to, já to říkám, to tak je, je to prejeb. A zase z toho, Michal, že Sancho má 350. No jasně, no. Nej, takže... Hm, Jakože samozřejmě, že je to úplný úlet, jakože já bych u, u, nedával hráčům platy nad 300 a nad 300 by měl mít maximálně jeden v týmu, jo. Že, že prostě jeden, dva, takový ty úplně nejlepší. Kdyby měl Casemiro a Rashford 300, jsem s tím úplně v pohodě. No, Casemiro a... má ty 300, 300, no, Len právě, že tam potom je ten Sancho s 350, který nový kontakt no, podpisovat no. asi nebude a dech je asi s platem půjde výrazně nadol. No. Ale ten Sancho tam bude, ten svěky stále prostě s těmi 350. No, jasně, no. Hej. Tam potom ťažko se to zbíja dole, no. Jo. Kámo, to já mám ještě, než skončíme YouTube verzi, tak jedna věc k těm platům. Kámo, já... Kludně Ty lebo jsme už vyčerpali. Jo, tu sezónu za West co jsem hrál, ne, v manažerově. Okay. Tak jsem hrál jako pět sezon a vyhrál jsem tam jako pětkrát Premier League, jednu ligu mistrů a nějaký FA Cup a tak a řekl jsem si, že už mě to vlastně nebaví a že si chci zkusit něco nového, ale nechtěl jsem si dávat novou kariéru, že jsem tam jako už měl nějaký úspěchy, že jo? tak jsem si řekl, že budu pokračovat dál a koukal jsem, že druhá jako nejlepší liga po Premier League podle toho hodnocení je španělská La Liga, takže jsem šel do španělské La Ligy, ale nechtěl jsem tu trojici, že jo? Barca, Real, Uh, atletico jsem řekl, že ne, tak jsem si tam přemýšlel nějaký tým, který byl níž. A byl tam Villarreal, který měl docela jako některý hráče dobrý a skončili mi rok na devátém jako místě. Tak jsem si řekl, OK, že si dám ten jako Villarreal. No, jenomže já jsem si to úplně moc jako neprohledával. A kámo, já jsem si začal kariéru a všichni hráči tam měli plat třeba 40 tisíc, 30 tisíc a tak dále. Mimochodem je tam Dalot. A víš, že třeba že třetí nejlíp placený hráč v týmu je Pašalič, který má 95 tisíc, jo? Mm -hmm. A pak tam mám dva, dva hráči, který mají víc, jo. Je to Danžuma a Pautores. Typni si, kolik má druhý nejlíp placený hráč, což je Danjuma? A myslím, že to bude právě, že velký skok tím pádem, no, když to rozpráháš. Třetí, třetí má 95, a kolik má ten druhý? Krát dva, 190. No, má 225, Danjuma. <laughs> jo, úplný úlet prostě. Mm -hmm. A, ale já vím i situaci proč, protože jak jsem hrál za ten Vezdem, tak já ho chtěl podepsat na volnej, ale odmítl mě. A odmítl mě, teď už chápu, proč mě odmítl, protože dvě kilo bych mu nedal samozřejmě. No A, no a, a, víš, kolik má Pautores? Jo, no, 300. No typně si. No 400. <laughs> On je, on je jako brutální, on jako je v tu, je mu je 30 v té sezóně, je absolutní král, jako je, je jako jednoznačně nejlepší hráč týmu. A tam už nemáš takových jako těch přín... náhodných hráčů, nebo těch takových, talentovaných mladých, kteří jsou asi teraz talenti, tak tam asi jsou už velmi dobrý, ne? Jo, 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 ale je to jako, tak posunutý ten fotbal zase, že? 6 rokov je dost, no, jas, no jasně, je to ranec, je to ranec, jakože prostě já tam mám hráče, který ani pomalu jako. Už to už jsou i nějaký nový, který jsou jako vytvořený. Plus jsou tam hráči, jako kterým třeba teďka je 15. Já mám třeba Bertiho, a to je 15 letý Ital, že jo. Který mu ve skutečnosti nebo je 14, vlastně, no 14-15, a v té mojí kariéře mu je 21, že jo. To už taky využitelný hráč, no. No jasně, no, jakože mu je, je mu 21 a já mám vždycky čtyři útečníky, že tam mám čtyři jako hráče. Že není základ, ale je takový, že mám tam prostě čtyři útečníky a nakoupil jsem ví, že jmenuje se ty vole nějak Adamu nebo něco takového. Je to týpek z Lipska, ne, ne z Lipska, ze Salzburku, sorry. A od začátku té kariéry je v Salzburku a teďka mu je myslím, že 27. Mm. A mega dobrý ty vole, jakože má 12 zápasů, 9 gólů právě, jakože tam sype. Kdo Takže se to celé predotovalo? No, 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 jakože hraneci, tam těch hráčů jiných, ale prostě i ty hráči, co jsem podepsal, tak mají plat, i když jakože jsou jakože fakt dobrý, ty, co jsem podepsal, tak mají plat okolo prostě kila, že jo. Mají většinou 80 až 115. Takže i ten Pauteres, i když je brutální, tak já prostě, on tam má smlouvu, myslím, na tři roky, tak jako on ty tři roky bude furt nejlepší, v tom jako lepší obránce nemám šanci sehnat, to je úplně brutální, že jo. A, a zvlášť do tohohle VR reálu, jako nekoupím lepší obránce, to prostě ani nejde ale jako já se ho jednak pokusím prodat v létě. A i pokud ne, tak já mu prostě neprodloužím smlouvu a on pak jako nechám odejít zadarmo, darmo, no jo. Vlastně. Protože s tím platem 400 to já nekoupím tři hráče do základu, že jo. Už vlastně. Což je jako úlet, no. Yes. Ale je to jenom podobně jako, že k těm platům, že se to teďka jako hodilo k těm, k těm, jako platům, no, takže vlastně. Pautores stejně. Dobre, no, Taková Pojďme na hero, na ukončíme to a jdeme na podcast o Liverpoolu. Yes. yes, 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 děkujem všem, kdo jste koukali tady na YouTube, my se přesouváme na Hero a velkořekně jenom ještě témata, který budeme rozebírat na Hero a co tam vlastně budeme řešit. Na Hero prebereme vlastně problematiku čistého času vo fotbale. to je téma, která se pro mě bude v blízké budoucnosti řešit. vlastně se už řešila počas MS Katare. Pozdějeme se na ponuky na kupu Manchester United, během podcastu vyšla zpráva, že vlastně FSG, on no teda vlastně majiteli a Liverpoolu klub nakonec nebudou predávat, čiže bude čo rozoberať aj v podcastu o Liverpoole. Guardiol do Chelsea, BVB se nezaujíma o Ronalda a máme tu aj Start Bench Cell, kterou vytvorili vlastně členovia Discord, respektive Hero Community. OK, tak jo, budeme rádi, že se k nám připojíte herohero.co, lomeno fotbal netradičně a ta nejhezčí stránka, kterou můžete kdy vidět a my se s váma loučíme, vidíme se někdy příště. Zatím ahoj. Ahoj.